Nazdar chlapci, nazdar děvčátka, vítám vás na dalším Arcade Party. Vteřinku jen, zapínám si to takto a mělo by to jít v pořádku. Takže poprosím vás samozřejmě o reakci, zdali nás dobře vidíte, zdali nás dobře slyšíte. A za chvilku se pustíme do dnešního soutěžního klání v Kung Fu Master. Budeme vzpomínat na úžasnou starou arkádovku, kterou si určitě pamatuje každý z nás, kdo navštívil kdy arkádovou Maringotku. Je to super. Takže já se teďka mrknu, jestli tady mám nějakou reakci už. Znělka výborná, ta se líbila Snoopikovi, dělal samozřejmě Dan, dělal znělku, to nemůže být jinak pochopitelně. Jinak vás samozřejmě všechny zdravím. Moc potichu, dobře. Přidávám a zkusíme to takhle a takhle, to už bude asi lepší, že ano. Měli jsme tady trošku problémy s vazbením zvuku, takže jsme si s tím museli pohrát. Vik si pořídil předplatné, moc díky, paráda, super. Já vás samozřejmě všechny zdravím, kdo jste tady s náma. Dneska už na začátku zdravíme Lasičáka, zdravíme Erkytyrku, nazdar, Arpiketu, výborně, Pixel Cave, dobrý večer, pane kolego, zdravíme Future Boy, nezná hru Kung Fu Master, no tak to je potřeba rozšířit si vědomosti. Je tady Jumbi, zdravíme taky, hello. Snoopika už se jmenoval, taky tě zdravím samozřejmě. Děkujeme, Viko, ještě jednou za to předplatný a krásně se tady schází. Je tady paní Laová, je to skvělé, Halík je tu, hlad, krásně se tady schází. Jsem moc rád, přátelé, vítejte. Toto je teďka náš hlavní, jako jeden z hlavních screenů našeho nového Arcade Party 3. Asi by bylo dobrý si v tuhle chvíli říci, proč vlastně dneska už to není tak, že se vám tady představuje Dan nebo Axel. Bylo nutno trošku seříznout ty náklady toho našeho streamování a bohužel prostě nešlo to udělat jinak, než že jsem se musel stát sám takovým malým moderátoříčkem a převzít si to tady víceméně pod sebe, abych trošku šetřil tu kasu. Tak Arcade Party jsme změnili, bude to jako zhruba jednou měsíčně, to je plán, třeba někdy dvakrát, ale to nechci slíbit a chceme prostě to dělat tímhle způsobem. Vybereme jednu hru, tu si 2 hodiny zahrajem s 2 parťákama a budeme věřit, že se budete aspoň z půlky to tak dobře bavit, jako jste se bavili dřív v takzvané velké Arcade Party 1-2. To byly ty první 2 jakože sezóny, které jsme rozjeli a budem doufat, že po téhle sezóně třeba už, která by měla být teda logicky 12 dílů v tomhle roce, tak se třeba situace zlepší a budeme mít fondy, nejenom od vás, ale i tady třeba od návštěvníků v muzeu Arcade Hry, na to, aby jsme to zase rozjeli ve velkém nebo ještě ve větším, což samozřejmě ty plány jsou jako rozsáhlý. Tak, já bych teďka v tuhle chvíli využil času a představil naše dnešní parťáky. Jako první, jako hráč číslo 1, je tady se mnou dneska Honza Pašta alias Lao. Vítej, příteli, ahoj. Čau. Hodím se v náš tady hlavní bitevní screen. Honzika vidíte takhle krásně vlevo. Pod sebou má gameplay, ten nám teda běží trošku s tím zpožděním, tak to jenom pro vysvětlení. Kameru a obraz už máme bez, to už jsme zvákli, to jsme se posunuli dál, díky Fluffovi pochopitelně. Ale ten obraz, který běhá z toho emulátoru, tak ten je zatím teda s drobným zpožděním, tak jak jste u Arcade Party zvyklí, ale i tohle si myslím, že bude veliký zpestření a zlepšení věci, protože přece jenom ta mluvící hlava nebude mít takový zpoždění a to bude prostě lepší. Naším druhým parťákem, kde je tady s náma, je Michal Petrgal alias Lim. Nazdar! Zdarek, že zdravím všechny. To je ta druhá hlavička. A samozřejmě i Michal má pod sebou gameplay, který nám posílá, který streamuje od sebe z domova, z emulátoru. No a představte si, že já dneska hrát nebudu. Sice tady máme připravený takový layout a screen, kdy jako i moderátor si může chvilku zahrát nějakou tu hru v emulátoru s váma, nebo tady s našima borcema, ale já to dneska nebudu. Dneska musím říct, že je to poprvé, mám tady jako úplně z toho hrůzu, že se mi to celý rozpadne pod rukama. Už jsme tady měli docela takový jako technický závady, museli jsme volat Danovi, který se na nás napojoval přes TeamViewer, takže nebylo to úplně snadné a já se raději, než hraní, budu věnovat tomu, aby tady všechno dneska fungovalo, aby jsme vám odpovídali na otázky a aby to prostě celý bylo takový nějaký Arcade Party, tak jak jste konec konců zvyklí, že to tady běhá. Máte tam už zase zaplý nějaký ty svoje obvyklé interakce, které máte rádi, jsou tam Arcade Parky, jsou tam potom hypy pro jednotlivý hráče, takže si to si určitě všechno užijete a samozřejmě můžete využívat peněz. Budeme taky sázet, to já za chviličku zapnu, bude to moje poprvé, i toto bude pro mě nové, prostě chlapci a děvčata, já dnes poprvé moderuji zcela sám, je to krásné a úžasné. Tak. Takže. Arcade Party. Arcade Party. A jdeme z Ostra. Paní Laová, tam pošti. Arcade Party.
Arcade Parky. Arcade Parky. Tak, výborně, děkujeme. Ano, Viku, už jsem trošku vyrost, taky do šířky a už můžu moderovat. Jinak vidíte, mám krásné tričko, Bomberosa, to jsem jako já, to je takový jako výrobek úžasný. Jsem dostal k narozeninám nebo k Vánocům, teď nevím úplně přesně, myslím, že k Vánocům a je to moc pěkné, to jsem dostal od mojí paní a vytvářel to člověk, který ho znáte. Já se pak pokusím přiblížit k té kameře a hned poznáte, kdo to čmáral. Myslím si, že to je ale tak úplně jasný, že to nemůže být jinak. Tak, pojďme ale k tomu hlavnímu, proč jsme tady. Jsme tady kvůli hře Kung Fu Master. Já začnu u Honzy a zeptám se Honziku, kde ty jsi viděl poprvé Kung Fu Mastera, jestli to bylo na reálném stroji, nebo jsi se s ním setkal až později v emulátorech? No, já myslím, že Kung Fu Mastera jsem, určitě jsem ho viděl na plavečáku v Praze, ale tím, že jsem měl i ZX Spectrum a pak Commodora a Kung Fu Master byl vlastně na všech platformách, tak nevím, kde jsem ho hrál dřív. A ty ho považuješ jako... Do plavečáku jsem ho určitě nehrál, že jsem byl malý, neměl jsem peníze a nikdo mě k tomu nepustil. A navíc byl ten automat hrozně vysoký a velký. Takže jsem ho hrál určitě na ZX Spectrum. Hele, no a byl jsi v tom jako hned dobrý v té hře, nebo to se až později nějak vykrystalizovalo na tom Emuxu? Hele, to se až vykrystalizovalo na tom Emuxu, jak člověk zjistil vlastně, co s jakým bossem má dělat, co na koho platí. A my jsme třeba jako prvních 20 let vůbec jsme se nemohli dostat přes čtvrtý level a vůbec jsme vlastně nevěděli, že nebyly manuály nic a nebyly internety, tak vlastně člověk vůbec nevěděl, jako co s nima má dělat. Takže tam jsme vždycky skončili. Dobře, dobře. No a víceméně podobná otázka bude i na Lima. Michale, co ty a Kung Fu Master, kde jsi ho viděl poprvé? Já jsem ho určitě viděl poprvé u Rybníka v Maringotce, ale tehdy jsem byl malej, takže jsem si to nemohl zahrát, tak jsem se díval na sourozence a kamarády. Ale určitě jsem to hrál na automatu jako první, ale tam právě byl ten problém, že to byly takový ty bootlegový automaty. Takže tím, že u toho Kung Fu Mastera musíš častokrát, nebo nejvíc ti pomůže v některých těch levelech, že musíš skákat hodně do šikma, tak právě někdy byly tak vykloktaný páky, že to prostě nešlo a měl si smůlu. Což někdy může být samozřejmě praktika, jak jsme asi zažili všichni mládí. Čili hodně jsem to pak hrál až potom, když jsem to našel, protože já jsem jako malý jsem nevěděl samozřejmě, stejně jako spoustu dalších automatů jsem nevěděl, jak se jmenujou. Tak jsem to vždycky potom popisoval, jakmile byly ty emulátory a Kung Fu Mastera jsem pak našel, takže jsem ho hrál, protože jsem ho měl rád. Já obecně mám rád hry toho člověka z Japonska, který tohleto vytvořil, protože on vlastně myslím, že dělá Moon Patrol. Jestli se nepletu, to byla jeho první takováhle věc a tím, že jsem dost vyrůstal na Art of Fighting a Fatal Fury, tak vlastně to je dost podobná věc, takže mě to vždycky hodně bavilo. Výborně. Já úplně musím říct, že jakož nepatří mezi nějaký jako herní recenzenty a novináře, tak já určitě jako nezbírám takové ty informace jako sběratele, mě zase tak moc nezajímá, kdo dělal na kterém automatu, to pro mě nejsou úplně informace, takže to ti neumím ani potvrdit, ani vyvrátit, i když bych hrozně rád, Michale. Já ti jako rád s tebou bych souhlasil a řekl bych, že máš pravdu, ale já nemohu být takový barometr, když to nevím. Opravdu, promiň. Rozhodně děkuji za tvoje povídání. Jinak, přátelé, nahodil jsem sázky. Můžete hlasovat, kdo dneska bude, je to vlastně jednoduchý, kdo dneska vyhraje, kdo dneska nahraje víc bodů, budeme hrát zhruba asi 2 hodinky, nebo to je prostě plán toho streamu, aby trval tak zhruba 2 hodky, a kdo bude mít na konci vlastně nejvyšší nahraný skóre. Takže kluci, vás poprosím, abyste jako pokud možno nerestartovali emulátor, pochopitelně pokud budete mít něco blbě nastaveného, tak to bude škoda, protože v téhle logice já jenom velmi těžko si budu pamatovat, kolik jste kde nahráli a do záznamu zpátky se nepodívám, když streamujeme live. Že jo? Takže pokuste se udržet ten emulátor nastavený tak, jak ho máte a nedělat tam žádný hacky a takové věci. Buďte tak hodní. No, tak jo, tak já vás zatím vám moc poděkuju a můžete se klidně pustit do hry, nahodit první kredit a vydat se zachránit Sylvii, prosím vás, tu Sylvii, tu, když byla na procházce se svým milým, tady naším Kung Fu Masterem, tak je přepadl nějaký pan X, což nějaký prostě blbeček z nějakého gymu, vůbec nevím, co to je za člověka, prostě drzího, a někam jí unes a my prostě se vydáváme v roli toho Kung Fu Mastera, jako jí zachránit prostě, jo, takže je to jako veliký story, obrovský příběh, rozsáhlej, myslím, že by to vydalo i na několik filmů,
a je potřeba prostě zachránit ty ženy. Tak chlapci, vyražte zachránit ženy. Buďte tak hodní. A nejseš to ty, je ten pan X? Pan X je ten, kdo ji unese. Jo. Pan X, my jsme kung fu mástři. My jsme jako mistři těch bojových umění. Ne, já myslím, že ty nejseš náhodou pan X. Jo, jako já nejsem pan X. No? To nevím. Jsi říkal blbeček svitka, tak mi to hned napadlo. To já se naštěstí úplně jako fakt nejsem blbeček svitka. Máme tady nějaký bytíčky, děkujeme moc. DM Vote, výborně, výborně. Tak se nám sbírají už sásky, to je dobře. Tak. Máme tady High Peak pro Bomberozu, já samozřejmě moc děkuju. Pro pana X od Michaela. Výborně, to dneska bude veselé. Moc díky samozřejmě, paráda. Tak jo, tak chlapi, vrhněte se do toho, ať nám to tady pořádně lítá, ať vidíme nějaký výsledky a klidně to můžete jakoby komentovat, protože my úžasně vidíme to, co jsme nikdy vlastně nemohli mít a to, že máme gameplay přímo s obrazem vlastně z vašich domácích pracovišť, bych až tak řekl. A můžete krásně tím lidem zprostředkovat, co vlastně děláte a my se můžeme kochat. Jo. Tak já se budu hlavně snažit zjistit, jestli mi to skáče šikmo, protože pokud ne, tak budu to asi muset hrát na klávesnici, protože já jsem zase přešel na ten arcade panel, jako jsem v těch posledních streamech hrával. Mm-hmm. Tak uvidíme. Ale vypadá to, že to bude dobrý. Zjevím sladký tajemství, že k dokončení hry nepotřebuješ skončit ani jednou šikmo, ale to nevadí. Ne? Ne. To jako neříkám, že nepotřebuješ, no, ale je to lepší. A je to za víc bodu, viď? To je pravda. No na ty bose to rozhodně za mě platí nejvíc, no, protože on ti tam vždycky šmikne, nebo aspoň ten první a myslím, že čtvrtý, jestli se nepletu. Uvidíme. Tak je to příjemnější, no. Já se tady teďka podívám do chatu, mám tady, je tady první zpráva od Batman Gaminga, tak když jsi tady poprvé, tak nebo je to minimálně první zpráva, rozhodně tě tady vítáme, jsme rádi, že jsi přišel podívat na náš kanál a píše tady, že zdravím, já si pamatuju prvního Pac-mana, no to my samozřejmě taky a protože si ho pamatujeme, tak jsme si tady otevřeli muzeum, tady v Červeném Újezdě, vlastně je to 10 km od Prahy a toho původního Pac-mana, já tady na něj koukám, originální automat Pac-man z roku 80, tady na mě kouká žluťák, hned vedle je Miss Pac-man, to je jeho pokračování a pak tady máme ještě Pac-many. Tak to je jenom na doplnění. Máme tady od Arcade Jirky u nás na náměstí ve Vamberku, kde jsme to pařili po škole před odjezdem autobusu. Měli jsme na to každý všední den zhruba 30 minut. Kurva, to byly časy, píše. Dobrého večera, píše Michavel. Ano, my zdravíme Michavela. Jaký heky to by kluky nenapadlo, že jo? Ne, Michaveli určitě by je nenapadlo nějak hackovat ty emulátory, v kterých se dá nastavit lecos. Ne, určitě ne. Určitě ne. Tak, ty filmy jsou a jmenují si Karate Kid. No tak dobře, Viku, necháme to tak. Dým Divo samozřejmě zdravíme a ještě jednou moc díky za bytíky. Tak, super. Vixet je tady, ahoj, zdravíme ve spolek, my taky zdravíme Vixete, je tady Luděk, paráda. Tak, Jirka utratil všechny prachy za Lao, věřím ti, kámo. No tak uvidíme, jestli to byla dobrá sázka, taky by to vůbec nemuselo klapnout, protože Michal dneska, co nám říkal před streamem, tak mu říkal, že dneska si jde pro zlato. Že jo, Michale? Jasně, díky. Přesně tak. A teď koukám, že nám vypadl zvuk, pardon, já jsem se tady snažil krásně utlumit,
fukot tady naší klimatizace, aby bylo slyšet, když kluci hovoří. A představte si, vypnul jsem to i vám, to jsem nechtěl, pardon, omlouvám se. Takže celý ten krásný příběh vám řeknu ještě jednou, protože dobrý příběh stojí vždycky za to, aby se odvyprávil ještě jednou. Chtěl jsem říct, že já jsem osobně se potkal s Kung Fu Masterem nakladně v Maringotce, což není tak úplně jako běžný, protože já jsem nakladně v Maringotce byl snad jenom jednou jedinkrát. A tam byl nějaký Galaxian Munkresta vedle toho, co si tak jako matně pamatuju. A byl tam právě Kung Fu Master, já ho tam viděl jenom takový malý kousíček a tak jako obvykle mi to jako poměrně stačilo. Víc jsem vůbec netušil, co to je za hru a chtěl jsem se o tom něco dozvědět. Tak tehdy to samozřejmě nebylo možný a buchví, jestli to nebyla nějaká China verze a buchví, jak to samozřejmě tenkrát bylo. No. Takže mně se to moc líbilo. My jsme té hře určitě nějak říkali jinak. Nějak se jí říkalo. Ale to si nespomenu. To možná někdo z vás, jestli si jako schválně z našich diváků, jestli si někdo z vás nespomíná, jak se téhle hře v těch Maringotkách říkávalo. To by třeba mohl vědět Hal, je takový pamětník, já bych skoro řekl až jako, já to radši neřeknu. Řekni to. Hal je prostě opravdu pamětník a studnice vědomostí, takhle to řeknu. Ale neříkalo se tomu Bruce Lee náhodou? Ty možná máš pravdu, člověče. Ne, jako, no. Když mě se to plete s Bruslím, který byl na těch 8 bitech, ZX Spectrum, Commodore 64, tak já nevím, jestli jako, no nevím. Tak ale podle toho filmu nějak s Brusem je tahle ta hra. Myslím, že hra smrti, nebo jak se to jmenuje. Je to možný. Takže možná, jo. Já si myslím, že jsme tomu říkali Bruce Lee, podle mě. Ale to, že jako jsem chvilku vypnul ten mikrofon, jako zbudilo úplně úžasnou reakci na chatu, protože najednou všichni začali psát, já to budu dělat tohle. Když mi přijde, že jsou mrtví, tak já prostě vypnu mikrák. Jo, a oni začnou hned jako fungovat aktivně. Tak jo, výborně. Super. Tak to, já si teď pročítám ty vtipný zprávy, Honziku, nemáš zvuk a tak dále. Dobře. Každý si to rád poslechne znova. Přesně tak, Michaveli. Akce z toho, vlastně ze slavností. Ne, to jsou na samotě u lesa. Je to tak, přesně. Hal to neví, to nehrál. Jo, Lasičák říká, že se tomu říkalo bruslí. Takže člověče, dobrá práce, Michale. Pěkný pamatovák. Jo, díky. Wow. Ale vidět, že už jsem trošku starší, no. Hal tu hru z mládí nezná. Přátelé, co tím ale chceš říct, Halíku? To seš jako už starý. Z mládí. Řekl to krásně opačně, přesně. Ano, přesně. Magdanin nám píše, zvláštní je, že na polepu kabinetu je Sylvia vyvedena jako blondýna, když to ve hře má vlasy dosti tmavé. Korektní hra, no jasně, to jsem musel vyvažovat už tenkrát. Jako dřív byly největší války na světě, byly mezi blondýnama a brunetama. Teď těch válek je plný Twitch a celý svět a vůbec všechno. Nebudem to rozvádět, nebo nám vypnou kanál. Nechme to. Kde se tam bruslí? Ano, Viku. Taky dobrá otázka k věci. To mám vždycky rád. Děkuji ti. Lasičák píše furt a ty to jdeš. Už se snažím. Musím to dohnat. Rozumíš, musel jsem projít ten chat. Budou někdy i podcasty o retrohrách. Zatím jsme podcasty nechystali. Ani o nich zatím neuvažuju. Přece jenom tohle, kdyby jsme byli čistě jenom retroherní kanál, tak by to možná fajn bylo a možná by to mělo své opodstatnění dělat ten content, jako řekněme, opravdu jako širší a větší. Nicméně ve chvíli, kdy my v první řadě chceme provozovat tohle muzeum, aby to tady fungovalo, aby sem chodili návštěvníci si k nám zahrát, tak ty streamy a všechno tohle jsou jenom nějaký promo. Něco, co má přilákat vás, oslovit vás nějakým způsobem tady třeba na Twitchi nebo na YouTube a doufat, že se k nám vypravíte a přijedete si k nám zahrát. Takže úplně jako smyslem není úplně mít tady tuny kontentu. Smyslem je nalákat vás, abyste přijeli sem. A nalákat vás samozřejmě v dobrém. Nikdo vás tady nebude nějak okrádat o nic, pouze si vezmeme nějaký penízky na vstupu, ale máte tady 170 automatů vlastně, který si můžete zahrát a máte na to celý den, což je super. Od 10 do 7 vlastně každý víkend a většinu státních svátků. Kdo to teda neví? Já doufám, že už to teda drtivá většina z vás ví, ale přesto je dobré si tyhle ty informace zopakovat. Tak, máme tady, ano, Lasičák píše, že to samozřejmě nemůže Hal znát, protože on hrál Dig Daga, Moon Patrol a Traverse USA. Traverse USA deska čeká ve Velíně, příteli, jo, doufám, že trénuješ.
jo, už se jako zvedá tvůj skill ještě a že to bude fantastický super rekord. Je tady Dan Retrohráč, nazdar Dane, ahoj, jak to jde, padouši? No zatím docela dobře, dělám tady různý takový triky s mikrofonama. Když ti přijde, že máš mrtvej chat, vypni si mikrofon, najdou všichni ožijou, protože se ti každý rád zasměje, že to máš vyplý. Krásně to pomáhá, doufám, že to taky děláš, Dane. Tak jo, u nás se tomu říkalo kung fu, kumulace oblíbeného etnika u toho automatu byla velice značná. Tohle já musím nechat bez komentáře, nebudeme se v tom radši vrtat. Retroherní kanál, ano, retroherní kanál, retrohráč, ano. To, jestli se chcete podívat na nějaký zajímavý věci a baví vás starý retrohry, tak se klidně na retrohráče podívejte, kluci streamujou megadrivovky, hrajou ale i trošku novější hry, i písničkový věci, záležitosti, a určitě se podívejte. Dan vlastně tady se mnou tyhle ty streamy vytváří, dělá k tomu tu techniku, tu grafiku a vychytává ty nastavení. Teďka, kdyby Dana nebylo, tak jsme se možná ani neviděli, ani neslyšeli. Tak, budou podcasty, jsem rád, že se ptáš, zbytek záznamu má 905 hodin. Ano, možná bychom mohli, to je pravda, to by se určitě Vikovi líbilo, že bychom všech těch 89 záznamů z hraní hry Powermonger na Amize zandali za sebe pěkně do pěkné série a někdo by to se, jako si to dal v kuse celý, těch 90 dílů. No já myslím, že bych se z toho, sám za sebe bych se i zbláznil. Je to dost možný. Michal jezdí pravidelně, to je naprosto v pořádku, moc děkujeme, tak je to vymyšleno pobavit vás, vlastně naše veterány, když řeknu návštěvnický, a zároveň oslovit nějaký nový zase lidi, který by na nás třeba jinak nenarazili, anebo by na nás narazili nějakou jinou oklikou. Tak musíme jít tomu štěstíčku naproti, přátelé, to je potřeba. Janča Laová nechce nic říkat, ale Lao to už protočil, no to je samozřejmě super, jenže Lao je stále připojen na naší komunikaci a když se něco děje, no tak má hlásit. Honziku, proč nic nehlásit? No on to nemůže, protože by spoileroval, víš, to je takový jako... To nevadí, no tak tam máš samozřejmě, že jo, ten gameplay jede trošku se spožděním, ale klidně řekni, já jsem už ve čtvrtém patře, já jsem v sedmém, nebo já už protáčím po třetí, to klidně říkej, my si to rádi poslechneme a podíváme se. My si tě umíme i přiblížit, já tě velmi rád přiblížím. Já takhle dám zoom na hráče jedna. Takhle my jsme vybavení. Takhle my jsme na vás vybavení. To čučíte, co? Ha, to je vychytaný, ve. Jo, jo, to je právě práce tady pana. Retro hráče. Tak. Tak teď se můžete dívat, jak se končí. No, ale tak co? To. Ale byli jsme u toho s tebou. Neumřel jsi sám? Ale. Neumřel si sám, všechno je v pohodě, kámo, buď v klidu. Tak, Hal tady píše, Lasičákovi píše Saturn of Saturn, Warlords, Pac-Man, Commando, Frogger, Gyrus, Track and Field a Jeřáb. To jsou zřejmě Halovy oblíbené hry, Hal je jeden z rekordmanů, prosím vás, on za Českou republiku, náš našinec, a jak se říkám, veterán arkádové zábavy v Čechách, má i nějaký ty světový rekordy. Hele, klidně se pochlub, vůbec se nestyď a napiš, ve kterých hrách to držíš. Nebo to ne. To se říkal oblíbené hry, ale ne ve všech držíš rekord. Ještě ve Frognovi tím, myslím, chybí. Řekni si to, kámo, zpromuj si to. Tak, Lasičák se ptal, už vejš, ale protože to nečteš, tak promiň, já se opravdu snažím, ale jako je to hodně tady na mě, na moderátora, rozumíš? Já prostě už jako taky nejsem nejmladší. Protože už to nečteš, ptám se ještě jednou, nedělal to Triko Červ, ty Powermonger, generál Amiga, ne, tohle dělal, prosím, jako Dan, zase ten pan retrohráč to dělal a zatím tedy ukážu později, trošku zblízka, zatím jenom vám takhle udělám takový teaserík. Takhle ukážu, jo, Bomberoza jako alias, yes. Já tu grafiku pak dám někam na nějaké naše sociální sítě, to teďka asi nebudu tady úplně blbnout, ať se konec konců věnuju spíš tomu streamu jako takovýmu. Teď si takhle překlikneme i na Michala Petrgála, aby jsme ho viděli, který dostal přes držku od toho velkého Hogena, či co? Jo, ano. Tak, Bruce Lee býval první hra vpravo od Jeřábu, výborně, potom tady máme toto, zkrátka, dobře, když se něco posede, je to Danova chyba a to je další věc, která je potřeba, protože pan retrohráč, když se tady na těch věcech podílí, tak má samozřejmě na všem podpis a to ten pozitivní, ten negativní, to tak je.
Vic skončil s Powermongrama na 47. dílu a já se ti nedivím. Já bych to asi taky po sobě neposlouchal, ale já chtěl mít důkaz, a to byl vlastně důvod, proč jsem to všechno nahrával, každý jednotlivou dohranou mapu, aby byla prostě uložená, že kdybych poslal jenom první video a poslední video, aby mi nikdo nevěřil, že jsem to nějak nefejknul. Takže já jsem chtěl, aby byl prostě navěky uložený na YouTube kompletní long play, aby nikdy nikdo nemohl říct, hele, to se nestalo, vole, on to nějak heknul nebo tak. No, neheknul, prostě fyzicky prošel fakt mapu po mapě a všechno je to tam na věky, věku uložený, teda do doby, než řeknu nějakou sprostiárnu nebo něco nepředloženého a smažou nám na YouTube kanál, což se snad nestane. Jinak tyhle videa z Arcade Parties, vlastně první, druhá sezóna, jestli jste někdy v minulosti navštívili, nebo jste si vzpomněli na něco, co byste se chtěli podívat znovu, tak všechno dáváme na YouTube a pochopitelně stejně tak to bude i tady s tou třetí sérií, která se bude vysílat teďka v roce 22, která tam bude mít samozřejmě zase všude záznamy uložený a doufejme, že trvale. Hal má těch rekordů tolik, že si na žádný z těch 3,5 nemůže vzpomenout, ale no tak, nenech se prosit, pust to tam, Halíku. Tak. Jo, Dan tam posílal grafiku, jestli se chcete podívat, jak vypadá Ornmonger, jak koukám v názvu souboru, tak se klidně podívejte, to se povedlo, je to moc hezký. Ještě jednou, Dane, děkuju vlastně, ale bylo to překvapení, dostal jsem to k Vánocům, nic takového jsem nečekal, bylo to moc hezký pod stromečkem, moc fajn. Tak, Lasičák píše, že ten velký, který teda tady před nějakou chvíli zbyl Michala, tak mu říkali, že, jak jsme říkali, ve třetím Černoch Bacha to je strašná hrana. Jasně, dobře. Tak jo, dobře, všechno máme. Klidně to tam dej, to jsou Danovi další věci. Jak vidíte, Dan je všeobecně poměrně kreativní člověk, který s náma spolumoderoval a vlastně, jak říkám, spolu vytváří content taky celého tohohle vlastně kanálu. Dan dělá celou tu Arcade Fighters Challenge. A Dane, jestli tady ještě s náma seš, já předpokládám, že asi ano, klidně tam zaspoileruj taky, hoď nám nějaký linky, když má někdo rád třeba bojovky, Street Fighter, Mortal Kombat a podobné mlátičky, tak kdyby si chtěl s náma zahrát, co pro to musí udělat. Klidně to tam napoustuj, konec konců, však to je všechno pro tohle stejné publikum. Tak, já se teďka už zase budu věnovat trošku víc hráčům, takže chlapi, jak jsme na tom, jak se daří? Říkej Michale, posloucháme tě. Ale zatím jsem byl ve čtyřce. Vypadá to, že mě ovladač poslouchá, takže fajn. Že se nemám na co vymluvat, to je škoda. Jako dobrý, jo. Jenom mě občas toho právě, že chtěl bych se dostat k tomu bossovi s víc životama, abych měl šanci, když mě kopne náhodou nebo bouchne, abych měl šanci mu to vrátit, protože on pak, jako, jakmile se rozjede a trefí tě, tak už vlastně nemá šanci, že jo. Ale jako dobrý, no. Snad se dostanu k tomu bossovi v pátém. Dobře, děkujem. No Honziku, co ty, jak bys to zatím hodnotil? Koukám, že ti tam naskočilo docela už pěkné skóre, povídej. Tak, já jsem teďko vlastně, jsem došel do 4. levelu a hrabu vody, no. Hrabu vody, aby byl lepší. Super, a máš tam kolik teďka? Můžeme říkat nějaký povídání, nějaký fintičky, nějaký takový kolem toho, co a jak. Hele, to budeme určitě moc rádi, já nech si schválně jakoby tady ten ostrý pokus, který teďka jdeš, dohraj ho a potom, až tě zabijou, tak bychom si k tomu něco řekli, já ti nechám víc prostoru a řekl bys jako lidem od něco o té hře, což bych samozřejmě rád, protože bych chtěl, aby ty Arcade Parties se víc točily kolem těch her, ne samozřejmě nějakých našich lidských příběhů, který my s nima máme, to je samozřejmě v pořádku, ale měli by být hlavně o těch dovednostech, typech a tricích, jak bývalo v Excalibru, to byla moje oblíbená rubrika. Taky tam byly cheaty a takové věci, to mě jako chlapce velmi bavilo, načítovat si nějakou hru a pak být lepší než všichni kamarádi, protože oni nechápali, co jsem tam udělal. Byli jsme různí, že? Mladí. Tak. Šlo by prosím ještě trochu hlasitěji, jedu přes mobil a mám zvuk na max a občas mi ze stěn něco uteče. Dobře, já můžu ještě přidat takhle. Takhle můžu přidat a snad to nebude úplně otravný. Snad si s tím poradíte. Včera jsem zkusil, píše mi tady Lasičák, že včera zkusil cvičně Van Dijk a chybělo mu 70 000 bodů na první místo. No tak skvěle.
jen se zlepšují, tahle deska je připravená v umělé sbírce a chystáme samozřejmě, chtěli bychom zase střelit nějaký rekordy, ale aby to bylo atraktivní a dalo se to streamovat zase pro vás, pro všechny a něco byl ten kanál zase takový živější, tak by bylo dobrý, aby ty hry se jeli aspoň dvě, protože zrovna Traverse USA to je asi šestibarevná hra a to zrovna nevím, jestli celý víkend bude někoho bavit na to tady koukat, takže aby jsme měli pak něco ještě atraktivnějšího a Van Dyke by byla jako super volba, protože to je zase něco trošku jiného a je to taky hra, která tady běžně jako není osazená. Což teda Traverse USA taky ne, ale zase to něco jiného. Tak uvidíme. Rozhodně držíme palce, trénujte chlapci, ať to tam lítá. Výborně, ano, určitě doporučuju, Kung Fu Master je výborná záležitost. Já teďka koukám, že asi dál je v tuhle chvíli, ne asi, ale určitě v tuhle chvíli dál je Honzik, tak já to přepínám na Honzika. A kdyby Honzik k tomu cokoliv chtěl říkat, tak klidně může, jo, posloucháme. A některá asi z těch levelů je nejtěžší, protože tady u těch ježibáb někdy, kdo to kde hrál, tak vím, že tady u těch ježibáb, který tam budou za chvíli, tak oni se můžou zdvojovat, vy do nich vlastně nemůžete kopnout normálně. Jasně, super. Nesmíte do nich kopnout jako jim do těla, nesmíte nikam do, protože oni jsou vlastně na tohleto jako nesmrtelný, když jim kopnete hlavu, tak se zdvojejí proti vám a pak do vás posílají firebally. Takže jediný, jak na ně můžete, že jim budete boxovat do hrudníku. Znamená, že kopy vlastně na ně vůbec nemůžete použít, co já vím. A ten vlastně jediný trik, jak je zabít. A když do nich půjdete kopama, tak sice zlikvidujete, ale jí to nic neudělá, ona zmizí, pak vás to zastaví, objeví se proti vám obě a začnou vás mlátit. Takže tak, jak to je teďko vidět u mě, tady se jenom musíte modlit, aby ona neposlala ten fireball dolů, protože jo, jako třeba ten, ale už jí to bylo jako na nic, pokud máte plnou energii. Jo, takže to je jediný způsob, jak se dostat vůbec přes tyhle ty čarodějnice. Jenom tím boxem, takže pokud byly nějaký maringotky, kde byl jenom jeden čuplík, kde šlo jen kopat, tak jste se vlastně nemohli přes čtvrtý level vůbec dostat. Je mi to jasný, super, tohle to jsou dobrý triky, typy a triky. Jak to má Michal Petrgal, jak ty likviduješ ty čarodějky? Jo, úplně stejně, jak to řekl. Úplně stejně. A má naprostou pravdu, no, ono to tam, ale musíš tam dojít fakt s plnou energií, protože jinak to nemá smysl. Jinak tady ty sloupy, ty jsou očíslovaný, tady je jednička, to uvidíte vlastně za chvíli, ale vždycky ty sloupy, těch sloupů je čest a jsou na nich stejný znaky, takže vždycky víte, kde jste. Jo, ale to nevadí. Vždycky víte, kde jste, na sloupu jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka a šestka. A když je šestka, tak už tam je bosák. A teď jsem skončil, nevadí. Tak aspoň můžu mluvit. Takže vlastně mezi těma jednotlivýma sloupcema, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a u šestky je bos. A teď jde o to, že vlastně vždycky, když dojdete za každý sloup, tak se vám generují nepřátelé, ty, který tam jakoby správně jsou nebo mají být. To znamená, že pokud na vás jde určitý počet nebo typ nepřátel, tak když se dostanete za další sloup, tak oni přestanou chodit a chodí jiný nadefinovaný. A, takže někdy, když je, to znamená, že když budete stát na místě a půjde na vás jako hodně maníků za sebou, tak vlastně se potřebujete dostat co nejdřív za další sloup, protože jinak na vás budou chodit furt a furt a furt, tak je to udělaný, jakoby, co po vývojové stránce. Jak u mě, možná já jsem nekoukal, jestli to Michal hraje stejně, ale využíváme vlastně toho bugu, který tam je ve všech těch verzích, že ve chvíli, kdy si necháte za sebou toho, co háže nože, tak on vlastně za váma jde a už vlastně z té strany žádný nepřátelé nechodí. Kdybyste ho sundali, tak za váma zase budou chodit. A tím, že on se takhle, jak to vidíte u Michala teďko, tím, že on se tam vlastně objeví už jako brzo, už někde u té trojky, tak pak na další tři
vlastně zóny, tak máte klídeček. Jo? Můžete likvidovat jenom to před sebou. Dokonce, ono je to, mně to přišlo tak, oni se dokonce neobjeví už ani před váma potom, jakmile dojdete za další sloup, tak oni už vám nepustí nepřátelé ani proti vám, protože podle mě se programátorsky nějak bojí těch kolizí nebo něco jim tam nevychází. Jo, jako datově. Ale ve chvíli, kdy se necháváte tady toho týpka s nožema za sebou, tak vlastně už na vás nikdo nepřijde do konce levelu. A to platí pro jedničku, pro dvojku, pro trojku, pro čtyřku i pro pětku. Ty nepřátelé vlastně ještě, když to shrnu, tak v prvním levelu ten šéfik s tou tonfou, ten tam má zase špatně udělaný to, že on, když mlátí tou tonfou, tak zraní jenom ty pixely na určitou vzdálenost. To znamená, že když se k němu přilepíte na břicho, tak on vlastně mlátí za vás a nemůže vás nikdy dostat. A vy si počkáte a přijde ten krok od vás a bouchnete ho a zase se na něj nalepíte. Takže takhle to uděláte bez ztráty jakýkoliv energie. Jo? Aniž by vás aspoň jednou zasáhnul. V druhém, ten, co má vlastně ty bumerangy, tak tam hold, jako tam musíte jenom uhnat, musíte uhnout a nějak ho dodělat. Třetí šéfik, ten velký, ten je, to byste nám mohli napsat do chatu, podle koho je vlastně dělaný ten boss z trojky. Podle kterého filmu? Ne, není to Mr. T. Není to Mr. T. Ona vlastně, tahle ta hra s tou pagodou, s těma pěti levelama, je vlastně podobná taky podle jednoho bojového filmu starého. A schválně, si na to někdo přijde do chatu, nám napište, podle koho by to mohlo být a co by, jaký by to mohl být odkaz na jaký film bojový. To se říkalo před chvilkou už. Co? Ale, že se to už říkalo tady. Jo? Jak já jsem asi na to. Ale možná se to neřešilo. No. A každopádně ten funguje tak, že vlastně mu boxujete do rozkroku, tomu ubíráte nejvíc bodů, jo? Takže nějaký kopy, takovýhle, on vás pak jednou sundá a jste vlastně mrtvý. Nejlepší je si na něj skočit s výskokem a pak vlastně se skrčit a boxovat mu do rozkroku. Čarodějnice, ty jsme říkali, ty jsou jenom na ten hrudník, jinak se moc jako nechytáte a musíte modlit, aby začaly pálit ty fireboly prostě šikmo dolů, protože ono teoreticky, když jste o trochu dál na ten první fireball, si můžete počkat, takže oni, když ho hodí dolů na zem, tak se z něj objeví ta ještěrka. A tu můžete nadskočit, skopnout. To znamená, a i ten fireball můžete skopnout, když bude chvíli před, ale jakmile potom už vlastně do nich mlátíte, tak už jste tak blízko, že jakmile to začne házet dolů, že jo, tak nemáte šanci. No a u toho posledního šéfa, u toho pana X, který vlastně je dvojníkem, jakoby vaším, vypadá stejně i na těch 8-bitových konzolích, vždycky vypadal vlastně úplně stejně, aby se šetřila paměť a všechno, tak toho vlastně tam, to uvidíte ještě až to budu hrát, nebo Michal, tak nevím, jaký, Michale, na toho máš ty trik, já mám na něj trik tak, že vlastně jdu vždycky k němu, nalepím se na něj, dolů a boxnu a zase od něj. Nalepím dolů do břicha a zase od něj, protože on jediný co, tak on se vždycky, když k němu přijdete, tak on dá vteřinu a pak boxne. A nebo dá vteřinu, že se skrčí a pak vás podmete. A když vás podmete, tak to máte za nějakou půl energie, jo? Takže je potřeba se v něj držet co nejdál. Dokonce to funguje tak, a to jsem zapomněl zmínit, ještě je docela dobrá finta ta, že nepřátelé, ať je to ve trojce, v jedničce, myslím, že všude, všichni. Nepřátelé mají nadefinováno, že nesmějí jít za ten poslední sloup, jo, ten jejich hlavní. To znamená, že vy můžete jít jakoby dozadu před ten sloup, ten poslední s tou šestkou a on se na něm zasekne. Jo, on nemůže dál, takže vy si můžete odpočinout a pak zase jít na něj a třeba, já nevím, ho skopnout nebo něco takového. Jo, což když to protočíte, tak ve druhém a třetím a čtvrtým a pátým kole už to nejde, protože tam vám začnou chodit i ty maníci ze zadu, i když bojujete se šéfem. Zatímco v jedničce to je tak, že když s ním začnete bojovat, tak už nechodí. Dokonce v některých, já myslel, že to je tady v té arkádové verzi, ale dokonce to je tak, že v některých verzích
Když dosáhnete bose, tak ty, co na vás jdou ze zadu, tak hned utečou. Už na vás jako nejdou, ale otočí se a jdou pryč. Jo, protože boss vás má, nevím, jestli to bylo jenom jako konzolových verzích, nebo i tady, ale tady ty arkádový na mě chodí furt. A co se týče jako bodů, tak tam vlastně za kop máte 100 bodů a za box máte 200. Když ho skopnete, tak máte ještě víc. A nejvíce hrabe potom v druhém levelu, protože tam, když máte ty draky, tak vlastně vy se snažíte netrefit tu žlutou drakem, co padá, ale až teprve, když dopadne a zjeví se drak, tak když toho draka trefíte, tak za něj jakoby nejvíc bodů. Jo, takže se snažíte nebrat ty koule, ale až po dopadu toho draka. Vlastně. No, a to jsem asi vyčerpal, co jsem vyčerpal. Dá se to protočit, je to dobrý, že se to dá protáčet furt dokola, oproti kontře Golden Axeu a těmhle těm mým oblíbeným hrám. Takže se člověk může dostat docela daleko. Těch draků, já nevím, kolik jsem jich tam viděl, asi dost. Oni se furt překrývají potom přes sebe. A někde, to nevím, to jsem teďko nehledal, ale myslím, že to bylo na NESu nebo kde, tak vlastně podobně, tak jak to bývá u spousty her, tak i tahle ta hra se jmenuje Kung Fu Master, teď nevím, jestli v Americe nebo v Japonsku, a v tom druhém kontinentu se to jmenuje Spartan X. Nevím, jestli to je kvůli tomu, že tam je slovo kung fu a tak, že to je jako násilný. Tak jako tenkrát udělali vlastně, když odbočím, tak všichni znáte vlastně to, že byli Teenage Mutant Ninja Turtles, ale protože ninja je vlastně jakoby zakázaný slovo, nebo bylo tenkrát v nějakých těch regionech, tak vlastně z toho udělali Teenage Mutant Hero Turtles. Udělali tomu jinou znělku a nebyl tam Michelangelo, který měl vlastně nunčaky, protože nunčaky byly zakázané. To je taková odbočka. Takže podobně si myslím, že tady je s tím Spartanem X, podobně jako se řešila i kontra, že tam taky to je jako s robotama místo jako panáčku a tak, a s alienama. Ale veliká paráda, já myslím, že takové informace jsme ani nečekali, že na nás vychrlí, že to super, Honzo, moc díky za všechny ty tipy hlavně, jak tu hru hrát, na co si dát pozor, jak upravit svoji strategii, kterou mají hráči, kteří se o tuhle hru budou třeba od dneška pokoušet. Já se domnívám, že to budou celý davy, protože to ani nemůže dopadnout jinak, protože po takovémhle představení si to každý snad chcete zahrát. A pokud ano a máte Fightcade nebo máte doma emulátor, tak samozřejmě stahujte, protože tohle je gamesa, kterou musíte minimálně vyzkoušet. Někdo to tady dokonce psal. Snad Future to tam psal, že si ji bude vyzkoušet. Samozřejmě budeme rádi pak za nějaký feedback bezprostřední z první hry, že jo? Ježíš Maria, v roce 2022 hrát tuhle hru poprvé, to by bylo přece úžasný tady mít nějakou reakci. Takže on říkám, Tak. hele, moc díky, paráda. Jinak ten nějaký název hry, teda název filmu, který to nějak má připomínat, nebo který z toho se vychází, zazněl tady Karate Kid. Je to ono? Je to na co jsi se ptal? Hele, není, jsou to filmy s Bruce Já Leem, si taky myslím, že ano. jeden vlastně, ono je to jako mix těch, protože jeden námět Bruce Leeho byl, že vlastně chodí patro po patru v nějaký tý, v tom domě, v nějaký tý pagodě a mstí se, tak Jo, jako jo, vždycky. jo. Jasně. A druhý, a ten odkaz vlastně na toho třetího bosáka, to je ten Shaq O'Neal, nevím, jestli proti němu zrovna bojoval, teď nevím, jestli proti němu bojoval Chuck Norris. Ne, s Chuckem Norrisem bojoval taky Bruce Lee, ale v jednom tom filmu bojoval proti hrozně vysokýmu týpkovi. Teď nevím, který z těch filmů s Bruce Leem to byl, ale byl asi o polovinu vyšší než on. To by měl být odkaz na tohle bosáka. Já nevím, jestli to jmenoval velký šéf nebo něco takového, ale byl tam nějaký, myslím, že ho hrál nějaký takovýhle basketbalista dokonce. Tak paráda, děkujeme moc. Tak já se zase podívám na chat, už nám to tady skáče. Takže se na to musíme mrknout. Máme tady Rajstouzu. Ahoj kámo, zdravím tě taky. Jsem rád, že jsi udělal dneska večer čas, že jsi se na nás zase přišel podívat po nějaký chvíli. Jak tady Lešičák tam něco psal, že to není bug, ale feature. Dobře, fajn. Potom Magdalen tady psal, po třetím otočení se zvětšuje rychlost házených nožů. Draci za projetí jsou maximálně čtyři, pokud otočíš po páté, začnou blikat, pak už se nemění nic. To píše MCM tedy. Retrohráč. Já to měl na Famiconu. Ta hra je naprosto super a co jsem měl ještě raději, to už asi pro arkády nebylo, dočkalo se to na NES ještě pokračování jménem Spartan X2.
Bylo to volné pokračování, stejný žánr i bojový systém, jen už to nemělo tak stereotypní backgroundy. Určitě doporučuji ke zkoušce. Budiš to tipem pro vás, pro všechny. Steven píše, já si pamatuju, že v Baringotkách nebylo tlačítko, tak tam byl kluk, co klikal špejlí. Jasně, že mě, jasně, až do smíče dolů někam. OK, může být. Game of the Death, Bruce Lee film. Píše retrohráč, že to je. Jo, hra smrti, no. Hra smrti, ano. Jo, co jsme tady říkali. Jo, jo, dobrý, tak já jsem to nějak nezachytil, tuhle informaci. Bruce Lee byl první a poslední, co sejmul Chucka. Potom už měl Chuck jen samé úspěchy, píše Lasičák. Dobrý, tak je vidět, že jsou tady samý znalci, velký znalci oboru. No, Michale, co ty, prosím tě teďka, jako podařilo se ti nasát nějaký ty informace, spíš ty herní typy a upravit nějak svou strategii, nebo v podstatě taktiku máš podobnou, jen ti jako úplně nefunguje do ruky tak, jak bys potřebovala, nemáš proto ten výsledek, který bys si chtěl mít? Ale taktiku asi, nevím, taktiku mám podobnou, já to takhle dopodrobná jako neřeším, spíš jdu instinktivně, ale jo, ve své podstatě se to takhle jakoby hraje, to, co říkal Honza. Akorát prostě musí, a jako za mě teda hodně ta hra je o štěstí, jo, protože nejenom jak říkal s tou ježibabou, ale i s dalšíma jako věcma, i ty ptáci třeba ve čtvrtém kole, když ti poletí trošku jinak, tak seš prdeli, pak máš málo, je to jako za mě, jak to generuje, jak to generuje náhodně, mi přijde, samozřejmě některé vzorce tam jsou, ale tak mi přijde, že někdy hod jako má štěstí a někdy ne. Ale samozřejmě, že kdo to hraje jako často, tak už jako některé věci ví a dokáže to otočit strašně moc krát. Ale blbý je, že prostě tam uděláš jeden pohyb špatně, bude ti to půlku a pak musíš právě, jak to říct, no, musíš doufat, že zrovna budeš mi to štěstí, že on tě nepraští tam, kam tě praští, no. Je to tak jasný, paráda. Píše tady Dan, ten film byl Bruce Lee, poslední hra se smrtí, kde bojoval Bruce Lee s basketbalistou Karimem Abdul-Jabbarem, ano. Zároveň je to poslední film, který Bruce Lee stihl natočit před svou smrtí, respektive on natočil jen bojové scény a zemřel. Ve zbytku filmu má dubléra a je to fujky fujky. Jen ty souboje stojí za to. Dobře, děkujeme za doplnění. Konec konců, kdo je tady povolanější mlátičkář než Dan, protože kdo jiný může moderovat Arcade Fighters Challenge. Dane, psal jsem ti, nebo vlastně jsem to říkal tady, jestli bys byl tak hodnej a hodil nám nějaký odkazy na Arcade Fighters Challenge, na možnosti přihlášení se nebo nějaké informace, aby se lidi mohli podívat, jestli je tady někdo, kdo má rád bojovky od King of Fighters přes Street Fightery a Mortal Kombaty a chcete se poměřit, tak máme takový na tady na streamu, takový fajnový pořad, je to každou středu, nahradilo to vlastně Arcade Party, který se v minulém roce vysílalo vždycky ve středu od 7, tak teď ve středu od 7 je Arcade Fighters Challenge a Arcade Party budou jenom taková jakoby veselá, nenucená, volná zábava v podstatě. Tak, my teda sledujeme teďka tady v Zoomu našeho přítele, kamaráda Honzika. Tady máte nahoře, máte dokonce link, máte tam link na jeho chili out. Tam si můžete pořídit nějaký výborný chili věcičky. Vřele doporučujeme. Vřele doporučujeme. Honza je totiž mimo jiné taky kuchtík a hraje si s různými recepisy na pálivý věcičky, takže vřele doporučujeme. Vždycky, když se někam jde, tak Honza vytáhne sebou zavařovačky a má toho tuny, neví co s tím a tak to i prodá. Takovej je on. Tak. Dan píše, že Dočma dává zakázku, pozbírá důležité odkazy a texty a napoustuje. Výborně, děkujeme. Laovi čili věcičky jsou skvělý. Doporučuji omáčku na hermelín. Ano, ta byla fantastická. Tu jsme dlabali, když jsme se byli podívat v Polském muzeu v Krakově. Arkádovým, ano, tak. Bylo to moc bezva. No a co vy, přátelé, zatím tady zaznělo strašně málo jako reakcí na Kung Fu Mastera, případně Spartan X, a mě by právě tohle by mě zajímalo osobně jako nejvíc, protože tady u nás v aréně, když jsme otevřeli, tak jako na Kung Fu Mastera se hodně lidi ptali, ale zároveň taky spoustu lidí říkali, hele, vy tady nemáte takovou tu mlátičku, my jsme ji říkali Spartan X, nebo se asi tak jmenovala, říkám, ta se jmenovala Spartan X, protože správně, jak tady bylo řečeno, v určitých regionech se jmenovala nějak.
A já bych řekl, že v Čechách je to tak zhruba půl na půl. Takže mě zajímá, v kterém táboře vy jste. Jestli jste v táboře, který tu hru zná pod názvem Kung Fu Master, nebo jste v tom táboře, který zná jako Spartan X. Hrozně by mě to zajímalo. Buďte tak hodný, napište nám, ať nám ten chat trošku žije, ať se tam něco děje. Krucinál, Himmelherrgott. Paní Laová píše, že ty tuny těch přebytečných věciček, který Honza kuchtí, začíná mít taky, ale kolem pasu. Nevadí, to se zhubne, protože ještě sezóna plavek není. Je leden a já taky ještě v lednu jako se nevysekávám do plavek. Ne. Co Michale, ty prosím tě, chystáte zase nějaký wrestlingový jako mače, když jako se blíží nějaký snad konečně už jako rozvolnění všech těch přiblblých opatření, které nic neřešejí. Chystáte něco? Jak jste na tom vy s tím wrestlingem vaším? Prosím tě, povídej, My jsme to rozpovídej se. neustále posouvali, to vyhlášení, co bude, kdy bude a tak, takže se to posunulo z listopadu na leden a teďka vlastně právě už věříme, že by něco mohlo už být buď duben nebo červen, ale mně se to osobně v červnu moc dělat nechce, protože už jsem v červnu jednu akci dělal a přišlo zatím nejméně lidí, by to nebyla jako katastrofa, ale rád bych to právě nedělal v takovou dobu, kdy už lidi třeba chystají se na dovolený, nebo já nevím co, nebo je moc vedro na kulturák. Takže už jako mám teďka skřížený ruce a strašně věřím tomu, že alespoň budu moct udělat nějakou grafiku, domluvit lidi, jestli vůbec jako ještě existují, protože jsem se dozvěděl za to dvouletý čekání, že několik wrestlerů skončilo kariéru a hlavně těch, na kterých my jsme to docela postavili. Takže to je další komplikace naše, ale ne zase tak velká, protože ten trh v Evropě je poměrně velký. Takže si myslím, že to nějak poladíme. Takže já věřím, že v první polovině roku by to mohlo být. No a pokud ne, tak určitě my jsme vždycky měli silný podzimy, myslím září nebo říjen. Tak bychom určitě udělali na podzim minimálně, si myslím, pokud se zase něco nezblázní, ale jak jsem říkal, no už na jednom z minulých streamů my tím, jak jsme odkázaný na zahraničí, tak prostě jakmile se jeden díl té skládačky rozsype, tak je na tom špatně a musíme to zase celý zavřít. No, tak snad už to jako to, bohužel to přišlo v našem největším rozkvětu a tak to se nedá nic dělat. To se prostě tak stane. Ale věřím, že teď už snad jako nějak to bude dobrý a navíc nám pomáhá to, že se ten wrestling teďka i dostal do televize, takže je to víc vidět. Máme vlastně 3,5 hodiny týdně v televizi o tom můžeme mluvit, jo, což, nebo teda já, což je obrovská výhoda, protože to sledují hlavně lidi, kteří to nesledují. Jo, takže počkej, já teďka udělám tu ježibabu. Neudělám, protože ona mě svině poslala na zem. No, takže v podstatě v té televizi to sledují právě lidi, kteří tomu nerozumějí. A to je právě dobrý, protože já s nima můžu hodně komunikovat a vysvětlovat jim ty věci a tak. A televize obecně nám pomáhá potom, zřejmě asi nám pomůže potom to víc i zpropagovat tu naši akci. Ale To to super. nedokážu říct, protože jsme tu akci neměli za tu dobu, co se ta televize tady ukázala, respektive se vrátila. No, každopádně to je paráda, to máš obrovský jako výhody a tak dále. Já jsem dokonce viděl, že si na nějakých těch vašich wrestlerských akcích dokonce se sám jako i zúčastnil v roli jako i zápasníka. To byla jenom nějaká legrace, nebo to jako jste sám dal do toho ten zápas a jeden jste vymysleli, co tam budeš dělat za blbiny, povídej. Já zápasník ne, určitě razím teorii svoji, když jsem promotér a všechno to ostatní, tak já chci dělat tyhle věci, pro které jsem jakoby určený a na ně se maximálně soustředit, takže jsem už od začátku říkal, že já nechci být ani součástí žádných příběhů a podobně a natož vůbec zápasit v ringu, ale staly se určitý věci, protože jsem nakloněný hodně jako nápadům jako od těch právě kreativců, že jo, což jsou pro nás wrestleri. Tak oni občas mají jako svoje nápady a prezentují na těch meetingách to nám, jak by to viděli. A jeden konkrétní příběh se právě hodil ten, že právě můj jakoby nejlepší kamarád, nebo on je můj nejlepší kamarád, ale v tom příběhu můj jakoby nejlepší kamarád začal být trošku takový padouch, bla bla bla.
a nelíbilo se mu, jakoby, že já jsem promoter a tak dále, takže to vyústilo i v to, že výjimečně se stalo to, že on mě jednou sundal na pódiu, tam mě schodil, po druhý mě, protože byl naštvaný, že prohrál svůj vůbec první zápas tady v Česku, tak já jsem mu chtěl pomoct, jelikož ten zápas byl dost brutální, tak on měl všude připínáky ve očích a v zádech a podobně, že to byl fakt jako hardkorový fight trošku. No a tak se jakoby naštval a schodil mě v tom ringu, jenomže všude v tom ringu byly připínáky, no, takže jsem spadnul i já na ty připínáky, tak to je jediný moje zapojení je, že jsem spadl na jevišti, dostal jsem dloubanec do voka a pak jsem spadl na připínáky. Takže já zápasník určitě ne a pokud je to možný, tak je fakt, že jsem dostal jednou úplně bizarní nabídku od lidí, kteří opravdu někdy mají ty nápady takový splašený, proto máme taky filtr a cenzuru, což je vždycky důležitý, aby člověk vyfiltroval nějaký největší kraviny, tak mě někdo nabídl, jestli bych nechtěl udělat to, že mojí přítelkyni požádám v ringu o ruku. A tak jsem říkal, hele, zaprvé ne, ale představ si tu situaci, kdyby v tom ringu před těma 300 lidma ona řekla ne. Jo, to je mi úplně jasný, chápu naprosto. Jo. No, skvělý. My jinak teďka teda sledujeme jenom, že předušu, sledujeme teďka upěnlivě Honzu, který se blíží jakoby k dnešnímu topu. Krásně se soustředil jenom nahoru, protože nemusel žvatlat, takže samozřejmě Honziku nemusíš se věnovat vyprávění, v klidu si to hraj. Můžeš si ale klidně komentovat, jako to mi tě, jako rádi si poslechneme nějaký nadávky, to je v pořádku. Ono by tam byly spíš slyšet ty tlačítka, ale já to teďko nehraju úplně na skore, takže... Nevadí, v pořádku. Jsem povídal a poslouchám právě se zavětím Michala, takže to tady hraju tak rekreačně, aby měl šanci mě dohnat. Úplně neutek. Případně, že nevím, kolik má. Jasně. No my ti každopádně faníme, já se podívám taky do chatu, teď jsme zase chviličku, nám tam naskakovaly zprávy, takže já to projdu. Takže Michavel píše, že v tom táboře, co to nikdy nehrál, čili vyzkouším, píše Michavel. Retrohráč píše, že to zná jako Spartana, koneckonců to před chvílí i psal. Já tomu říkal starší brácha na našem Famiconu. Vixet píše, já hrál pouze Kung Fu Master, Spartan XM, pak viděl až po mnoha letech pouze díky emulátoru MAME. Steven píše, že to zná jako Kung Fu Master. Balbal SFC píše, že já se chystám do plavek na léto 2030. No, zhruba v té době už možná budeme hubenější, protože budeme v penálu. V našem věku. No nic. Do bodré podoledne píše SFC a my tě zdravíme také. Čau, čau, jsem rád, že jsi se přišel podívat i ty. Známý střílečkový odborník a specialista na arkádovky. Co ty? Mimochodem, když už seš tady, taková celebrita, tak SFC, co ty a Kung Fu Master? Samozřejmě, není to střílečka, nelítá se tam ničím, není to úplně tvoje hra, ale přesto, určitě ji znáš a určitě k ní máš co říct, buď tak hodnej, napiš pár slov, díky. Lasičák píše, kámoš to otočil vždy na první dobrou, kdykoliv k tomu přišel. U nás se to hrálo dost, ale to bylo právě i díky tomu, že starší generace Hal a Spol obsadili Dig Dug, Track and Field, Traverse USA, Gyrus a tak dále. Rozumím. Takže to byla taková doplňková hra, v které jste si stejně jako našvihali nějaký rekordíky. Dobře. Rozumím tomu naprosto. Rozumím tomu naprosto. Magdalin MCM nám píše, existuje i takový pokračování, nikdy nevydaný prototyp se jménem Beyond Kung Fu. To je zajímavý, něco mi to říká, možná jsem něco o tom viděl. Jestliže někdo k tomu máte nějakou informaci nebo link, buďte tak hodný, pošlete to do chatu, někdo se na to určitě podívá. SFC píče, první maringotka a tmavší hordou občanů obsypaná bedna s názvem Kung Fu Master, hned vedle další obsypané POV, Prisoners of War. Hal píše, no jo, ty nezáživné hry jsme nechávali mladěsům jako Kung Fu Mastera. Dobře, to si dělá legrácky Hal z Kung Fu Mastera. Dobře, grupáč na screenu, ano, stává se to. Gameplay z toho prototypu je k vidění na YouTube, určitě poprosím klidně poslat link, jo, možná tam padnou později a tak dále. Přečtu tady zprávu, kterou tady máme od Dana, byť to zaznělo už, ale týká se to Arcade Fighters Challenge, takže hrajeme každou středu a vysíláme každou středu. O jaký projekt jde, už Honza pravděpodobně skrnul. Takže detaily, kdo se chce zúčastnit, stačí jenom napsat mě, Honzovi tedy mě,
na náš Facebook, Instagram, Discord nebo kamkoliv. Věřím tomu, že kdo chce cestičku, si najde. Honza vás případně přesměruje na mě a já vám pak vysvětlím detaily a případně pošlu další přihláškový dotazník. Tady máte nějaké linky, můžete si zaklikat, podívat se, je to moc fajn. Máme za sebou vlastně 4 vysílání, jsme s těma výsledkama spokojení, protože se tam hlavně bavíte. Chodí vás relativně hodně. Je to takový živý, je to nový, interaktivní, spojujete se tam a vlastně, kdo jste to ještě neviděli, tak pro to pochopení je to trošku něco jiného, než když tady u nás hrajou dva borci v emulátoru každý od sebe a streamujeme někam ty obrazovky, a takhle přepnout, máte lepší obrazovku. Tam to vlastně funguje tak, že se přes takovou platformu spojují ty hráči mezi sebou a Dan komentuje to, co vidí, co se vlastně odehrává jakoby na serveru toho systému, na kterém běží ta hra. Tak Dan to komentuje jakoby normální, řekněme, sportovní komentátor, což je úžasný, je to takový posun někam jinam. No a hrajou se ty Street Fightery, King of Fighters a tak dále. Má to svoji tabulky, lidi sbírají výsledky a soutěží mezi sebou a teď už tam jsou ty tábory, že tam se objeví Honza Pašta, který hraje hodně a teď lidi mu tam fadí a říkám, Pašťáku, pojď. Je to super. Jako jsme rádi, že to vybudilo tuhle atmosféru, protože těch lidí, kteří chtějí hrát ty versus mlátičky, je docela dost v republice. Dlouho v těch arcade party jsme neměli úplně situaci na to, jak to vyřešit jinak, než že někdo musel přijet sem do arény, aby jsme to tady na tom streamu zahráli v arcade party, ale to nebylo úplně jako ono. Myslím si, že to takhle bude lepší, že se takhle může zapojit větší koláč lidí a bude to zajímavý. No. Máme v plánu, že by ta sezóna jedna trvala 3 měsíce a někdy na konci března by se udělala nějaký větší jako turnájek k tomu pro ty nejlepší hráče tady fyzicky v aréně, ale úplně to nemáme dotažený do konce, taky hodně záleží na tom, jak se tomu bude dařit i do budoucna, nejenom po těch 4 odvysílaných pořadech, počkáme, co se bude dít a v čase všecko určitě dozvíte, žádný strachy, všechno bude. Máme tady od Michavela, nech Michala okomentovat finální zápas Arcade Fighters Challenge. Ano, i o tom jsme přemýšleli, že bychom Michala nějak trošku víc zapojili. Nebudu teďka v tuto chvíli spoilerovat, Michal snad taky ne. Jestli už něco ví, tak ať je sticha, prosím, a počkáme, co přinese budoucnost. Dan právě, já jsem taky jako doufal, že se k tomu někdo jako vyjádří a jsem rád, že si to všimli tí praví. Takže Dan píše a připínáky auweis. Přesně se předpokládám, že se bude Dan bát těch připínáků. Já bych se bál připínáků taky. No a ono to neletí mezi diváky, to je v pohodě. A diváky zapojujeme většinou ty v první řadě. Rozumím, teď to vyznělo taky moc dobře, protože připínák, napínák a všechny tyhle ty náky, to jsou všechny takový panáky a ne, já bych to nechal, ne, nechme to, ne, ne. Ještě ten kanál chvilku budeme potřebovat. No každopádně, až v Čechách něco z wrestlingu bude, určitě se pokusí přijít podívat. Lim má ode mě sáhodlouhou zprávu na Facebooku, tak doufám, že se dočkám odpovědi. Aha, tak to už trošičku spoilerujeme něco, co jsme si tady teďka. Jsem se domníval, že už probíhá zákulisní jednání a to ještě nezačalo, nebo respektive začalo, ale Michal to nepřečet. Takže snad, jo, už začalo. Dobře, tak tajnosti. Tak. Výborně. To bude spoiler z toho, že Dana hodí na připínáky. A že to bude nějaký jako zlatý hřeb nějakého příštího v wrestlingu někde. Jasně. To je totiž to součástí VIP balíčku, jestli koupíš na ty naše akce, tak prostě dostaneš na držku. Tak to bude moc rád. Hele, máme tady první chat od diváka, píše VR First, píše, kdo vzpomíná na Final Fantasy 6 a suplex na vlak. Jinak všechny zdraví, my tě zdravíme taky. Tak schválně, přátelé, kdo vzpomínáte na Final Fantasy 6? Já teda ne. Já určitě ne. Omlouvám se, přiznávám se. Bez mučení, že ne. Dan píše, že přátelé, já utíkám chystat se na Jeva show, Dan je tam dneska hostem, tak se opatrujte, já snad se ještě na chvíli ukážu. Určitě, kámo, čau, čau, měj se. Magdanin nám posílá 3 hvězdičky, doufám, že to není nějaká sprostiárna. A Dan ještě píše k Arcade Fighters Challenge, ještě dodám, že se chystá spuštění oficiálního webu, kde to pak bude jednodušší ty informace získat o celém tom projektu, nebudete muset hledat můj profil a tak dále, ale ještě je čas, jak říkám, je to spíš taková pokusná forma,
My jsme prostě vymysleli jsme nějaký pořad, ještě vlastně s Akcelem, že opovídali jsme si o tom, jak využít tu platformu toho Fightcadeu, hledali jsme nějaký řešení, hledali jsme nějaký pořad, něco, co by se přesto dalo nějak dobře streamovat, tak aby to lidi zajímalo, aby to bylo zábavný. No a vymysleli ten Arcade Fighters Challenge, který Dan vlastně zase technicky dotáhnul do konce. A teď zkoušíme vlastně, jaký o to bude zájem. A co se s tím pořadem bude dít dál, jestli to bude pokračovat za rok, ještě nikdo z nás neví. Tam jako to záleží jako vždycky na tom, jestli vy budete chodit, bude vás to bavit a budete se vracet sem do arény díky tomu pořadu, protože tady budou konec konců ty po každých 3 měsících, nebo je to takový hrubý plán, že po těch 3 měsících by tady prostě byl nějaký jako malý turnájek pro ty nejlepší zasloužilí versusáře. Já bych přivez nějaký zajímavý. Teď mě úplně napadlo, jo, vidíte, jak jo, stačí prostě, jak se takhle o tom bavíme, úplně jako přichází úplně nový nápady, jo, tak teď úplně napadlo, že bych ze sbírky přivez nějakou raritní hru, která tady třeba není osazená, aby si právě v ní tady dali finále. Dobrý, ne? Já vím, já na tom už dělám nějaký čas. No nic. Tak, nevím, jak se vložit odkaz na ten prototyp, vždycky se mi to smázne. Dobře. No normální YouTubeový link by se měl normálně projít, tam rozhodně není žádná nová blokace, nebo by muselo být nějaký nový omezení na Twitchi, že se nesmí házet YouTube videa, ale to se mi nezdá. Tak když tak ještě poprosím jednou zopakovat to jméno, ať se když tak někdo podívá. Děkuju. Futureboy píše, že Arcade Fighters Challenge je super, tak to jsme rádi, že se líbí a myslím, že Futureboy i viděl jsem v chatu určitě a myslím, že i zápasil, nejsem si teďka úplně jistý, schválně. Je škoda, že tam není Tekken. Ano, to spíš záleží na tom, kdy ta platforma toho Fightcadeu ten Tekken zprovozní. My totiž nevíme, jestli je tam problém autorský, protože samozřejmě se hrajou nelegální romky, v podstatě že herní romky v tom emulátoru, anebo jestli ten problém v tom, že z nějakého důvodu ta hra prostě nejde linkovat tak, jak vlastně to funguje. Jenom abyste tomu rozuměli, určitě spousta z vás zná emulátor MAME, arkádových automatů, a tohle je vlastně MAME, který jakoby běží online, s tím, že každému tomu hráči to ovládání posílá na jeho ovládací panel, joystick, gamepad, to, na čem hraje. No a tímhle způsobem se to vlastně rozhazuje. No a zřejmě ten Tekken, asi se tomu buď ta hra nějak brání, anebo je tam problém s licencí a prostě tahle hra typově tam jako není. Jak jsem objevil, říkal Dan, ale nejde to nějak spustit. No. Uvidíme. Příští Arcade Fighters Challenge budeme mít pravděpodobně exhibici. Kluci do sebe se tak hezky lípali, až to přeneslo situaci, kdy si chtějí vyříkat. Ano, to je úžasný, to se podařilo, já jsem to viděl v záznamu, přiznám se, já byl včera na návštěvě u Červa, u kamaráda, a proběhla tam prostě nějaká jako třenice ve stylu, že říká, prosím tě, toho bych já vysmahnul, že by nevěděl co, no a trefil se přesně do takových těch kluků, který jako úplně ne dobře vnímají to, když si z nich někdo jako dělá legraci, že by je někdo vyřešil, to se jim nelíbilo, tak se jako navzájem tam vyzývali v chatu a že prostě příště počkej, tak jsme rádi. Dan mi hlásil, říkal, konečně máme trash talk, je to tam, teď to rozjedeme. Takže Arcade Fighter Challenge bude mít v tomhle směru teďka vlastně něco navíc. Bude tam nějaký osobní jako fight, který si budou ty hráči chtít spolu vyříkat. Tak se na to těšíme. Tak, Lasičák, který píše asi k tomu Final Fantasy, hrál. Lasičák psal, že teda hrál 3, 4, 5 a 7. To ti gratulujem. Je tady Axel, dobrý večer. No Axeli, vítej. Jsem rád, že jsi se přišel podívat, jak jsem stále mladý a krásný a inteligentní a rádoby vtipný samozřejmě, protože to už tak se mnou prostě je. Jak se máš, Akceli, povídej, jak si užíváš streamování, jak si užíváš taky to, že vlastně nemusíš se teďka věnovat tolik arcade party a jak vůbec prostě, jak se máš, povídej. Dan tady ještě psal, že já mám dojem, přestože už odešel asi před hodinou, já mám dojem, že je odkazování blokované od streamu s Danem Vávrou. Aha, že se na Twitchi nelíbil Vávra, no tak to mě už nepřekvapuje vůbec nic. Stupik píše, Arcade Fighters Challenge je paráda, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se určitě, Honzik taky bojuje, soutěží, to je super, tak třeba jednou nás tam budou bojovat desítky. Ano, i to je možný, může se to rozjet vlastně tak, že by se muselo streamovat třeba buď obden, nebo by se muselo streamovat, že by to byl zase až příliš dlouhý stream, že by se to vlastně nemohl dělat to celý den, musel by tam být někdo s ním, musel by se někdo střídat, protože jakoby ukomentovat, což Michal Petrgál jako komentátor sportovních klání moc dobře ví, jako mluvit 3 hodiny v kuse a komentovat, že se tam někde někdo hřeže, to asi není žádná prdel, Michale, potvrdíš nám to, viď? Potvrdím, musíš to, no,
musíš jakoby šetřit ten hlas a umět to správně. Jako dá se mluvit v kuse i 8 hodin, ale musíš prostě to nějak tu hlasovou hygienu. No. Jo, je to tak, určitě, určitě. Pixelkej píše, že taky tam chodí rád a dívá se na Subway, to jsme rádi samozřejmě. Pixelkej vůbec objevil náš Twitchový kanál, vlastně když byl tady hostem v Arcade Party, takže i Pixelkej patří mezi lidi, kteří se krásně na nás jako nabalujou. Je to úžasný, jak vlastně to naše společná, řekněme, láska asi k těm starým hrám a těmhle herním světům a pixelům a všem těmhle záležitostem se prostě jako krásně se tím dá nakazit. A je to vlastně určitě, nebo ne vlastně, ale určitě to je věc, která nám nikomu neuškodí. Naopak je fajn zjistit, že máte ještě podobně postižený kamarády. Tak. Měli jsme tady hype na hráče 1, tak to se omlouvám, to jsem neviděl. No už na začátku jsem se nějak kouknul, myslel jsem, že jsem jenom to, že parky fungovaly. Parky fungují, hype jsou ale zaplý, já jsem to teda neviděl, přiznám, tak já to tam klidně dám teďka, na chvilku dám tvůj gameplay, aby jsme to jakoby vynahradili tomu, kdo to posílal, myslím, že to byl asi Dan. Jeď byla zpráva, nevadí, máš to tam Honziku, sice začínáš od začátku, ale nám to vůbec nevadí, my ti fandíme pořád. No, tam je hrozně, hrozně to s těma v tom čtvrtém. Když uděláš čtvrtý, tak už uděláš všechno. No. Je podobný, jak v Decathlonu, to se háže koulí v track and field, tak když se udělá koule, tak se udělá všechno. No. Tam je vždycky v každé hře nějaký takovýhle zásek. I v kontře. Je taky na konci. A ten, když se projde, tak je to... Super, tak jo. Axel píše... Že mu chybí RK Party, no tak dneska si se přišel podívat, to je dobře, ale že ti chybí jako i ta práce, no tak to zase neblázněme, přátelé, ale vždyť jsme neskončili, je to jenom taková pauzička. My samozřejmě budeme doufat, že se podaří arénu zase rozjet na ten standard, kde jsme byli zvyklí, že sem chodí v podstatě opravdu jako velký davy lidí, který vlastně generují do té naší společné klubové kasy, v podstatě on to tak je, sice to má jednoho jako šéfa, ale prostě ta kasa se skládá ze všech těch jednotlivých utracených peněz za tady ty vstupenky, za pici a tak dále, tak samozřejmě, že ten rozpočet se bude plnit tak, aby jsme nemuseli zas až tak úplně upěnlivě hlídat každou korunu výdajů měsíčně, aby jsme si prostě mohli dopřát to, aby to RK Party fungovalo tak jako dřív, protože nám se samozřejmě ta první i druhá série líbila, myslím, že se docela líbila i lidem a chtěli bychom takhle pokračovat, ale zároveň bychom chtěli, aby pořád existovala nějaká soutěžní platforma typu to Arcade Fighters Challenge, pardon, a zároveň, a to ještě další věc, to je jako jakoby nabídnutá ruka komukoliv z vás, kdo byste se na to cítili, chtěl bych, aby se tady v našich prostorách, tady přímo v aréně, natáčelo nějaký takový jako povídání o starých hrách. Nějaký jakože malý diskuzní pořad, ale ve stylu jeden host, jeden moderátor. Něco v tomto stylu. Jo? Tak kdyby někdo jste něco takového chtěl dělat, tak já jsem určitě pro, určitě to vymyslíme, odprezentujeme to tady na tom kanálu, zasponzoruju nějakou výrobu té věci, když to bude samozřejmě dávat všem z nás smysl a byl bych moc rád, kdyby tady něco takového bylo. A to je jenom takový jako doplnění k tomu všemu, co tady chystáme. Turnaje chceme streamovat a určitě budeme zase dobývat nějaký rekordy, na to se tady chystá, jak jste už slyšeli. Hal a snad i ten lasičák. Bylo by to dobrý, protože lasičák, pokud já vím, tak na Twin Galaxies ještě žádný rekord nemá a to by bylo dobrý napravit. Tak, Janča píše, že nezafungoval hype od Dana, tak teď už to máme i tady potvrzeno v textu. Je mi to líto, já s tím nic asi nedokážu udělat, jedině, že by tady vypadly nějaké interakce. Ty interakce tu jsou, zaplíbily, dívám se na to jenom vteřinku, všecko tady je správně. Neumím říct, to bude muset Dan asi potom udělat nějaký reverse engineering, aby se na to podíval, co se tady nepovedlo, ale tady u mě to vypadá jako, že všechno by mělo být v pohodě. Zaplí to bylo, takže netuším. Kde je chlast, Jerry a zpěv, ptá se lasičák Akcela, dobře. Luke Skywalker se ptá, wow, už jedete i další dny kromě středy. No ano, protože máme ve středu ten Arcade Fighters Challenge, tak vždycky jednou za měsíc, protože já se musím věnovat hlavně tomu, aby fungovalo muzeum, aby tady byly opravený automaty, aby všechno frčelo, jak má, tak mě ty streamy poměrně v tom minulém roce jako hodně zaměstnaly. Když jsme měli v lockdownu a prd se tady dělo a bylo zavříno,
půlku roku, tak to zas až tak nevadilo. Měl jsem aspoň nějakou náplň, když se nic nedělo, ale teď už prostě, jak ta arena je zase v běhu, jak se sem tam něco pokazí, sem tam se dělá nějaký projektový automat nebo nějaký stroj pro zákazníka, tak já prostě potřebuji se více věnovat tomu provozu samotnému, no a kdo jiný může dělat arcade party za nějakou rozumnou sumu nákladů, než když si to člověk natočí sám, že jo. Takže proto jsem vlastně já tady dneska a budu vlastně celou letošní sezónu Arcade Party mít na starost a budeme streamovat, nebo snažíme se, nebo chci to udělat tak, abych ještě to řekl přesněji, chci to, aby to bylo tak, že se bude streamovat jednou měsíčně, někdy v tom posledním týdnu měsíce, v čtvrtek nebo pátek, podle toho, jak se to bude dvou hostům, se kterýma budu dopředu domluvený, bude více hodit. Dneska se to hodilo klukům ve čtvrtek, Michal myslím, že říkal, že v pátek se mu to nehodí, takže bychom to museli zase jakoby odložit a já jsem chtěl Kung Fu Masterem začínat, takže pro mě to byla tentokrát v roce 2022, to byla jasná volba udělat to takto. Takže ale určitě budou nějaké další věci, které bychom chtěli jet, a jak říkám, prostě když se bude dařit muzeu jako takovému, krásně zase růst tam, kde jsme byli a vracet se na tu pozici, taky aby v té kase byly nějaké penízky a nemuseli jsme tolik bláznit a tlačit každý biznísek, který bude, tak bude samozřejmě příjemnější pak i to streamování. Tak, teďka tady koukám, že tady padnul dokonce... Že tady padly arcade parky a já jsem je neviděl. Je to možný tohle? Já taky ne. Tak proto něco se zřejmě děje asi na Twitchi. Patrně za to nemůžeme rozhodně, jako no ne patrně, ale my za to určitě nemůžeme, protože my jsme určitě nic nevypli. Viděli jste tady, že tady ty, jak ty hypy, tak ty arcade parky tady byly a teď tady nejsou. Patrně jsou zablokovány nějaký ty YouTubeový odkazy, tak buď náš kanál, buď jsme řekli nějakou opravdu sprostěrnu, nepřijatelnou, to teda doufám, že ne, a nebo prostě na Twitch nějaký problém, no, nevím, neumím říct, přátelé, teď bych musel vypnout ten stream a začít to tady nějak řešit, necháme to prostě spíš na nějaký reverse engineering Dana, jak jsem už říkal před chvílí. Mrzí mě to, škoda, prostě na ty naše legrácké arcade party, za všechny tyhle věci, nebo arcade parky jsme jako zvyklí a těšili jsme se, že tady zazní několikrát, dokonce jsou mají nastavený, mají teďka cooldown jenom 45 minut, takže jako můžou být častěji, tak mě docela štve, že to nejde. To mě mrzí. Future Boy píše, přesně, já hrál jako malý kluk automaty a pak už Amiga posledních 20 let PlayStation 1, 2, 3, 4, 5 a až arkádová herda mě vrátila zpět do dětství a hal ukázal Emux a pak už Arcade Fighters Challenge a pak taky streamy, no tak paráda, přesně takhle by to mělo být, že se to všechno krásně, ten kruh se uzavírá zase zpátky v arkádový herně v podstatě, to je super, moc díky, baví mě ty starší hry většinou víc než nový, já naprosto souhlasím. Je tady fucking Honza, nazdar Honziku, ahoj, čau, čau, jak se máš, povídej, jak se ti daří? Vybral jsem parky a napsal to jen uživatel Snoopik, si vyzvedl odměnu, arcade parky, dvojkačky, 3000 v hajzlu a nic. To by měl ukázat odpočítávání do spuštění, ne? No musím říct, že já jsem je nikdy neviděl, protože já když se naloguju, tak se naloguju jako arcade hry a nemůžu si vybrat žádnou odměnu. Takže já nevím, jak to vypadá. Tak prosím, jestli někdo jste už někdy arcade parky zapídali u nás na chatu, tak jenom řekněte, jestli to takhle probíhá, nebo jak to má probíhat. Díky. Kontrolní otázka. Twitch ti může bloknout interakce, třeba i zobrazení alertů pro followery a tak dále? Myslím, že může, ale já si domnívám spíš, že jde o nějakou technickou chybu. Konec konců viděli jsme, že to dneska už běželo, ty hypy tady byly tady i ty arcade parky a podle mě se to prostě podělalo, že něco zlobí v tom systému. Nejdou posílat YouTubeové linky a takovéhle věci, něco, nebo mají zase nějaký někde, že se musí někde odškrtnout nějaké nové podmínky. Těžko říct. Nikde nic nevyskočilo, půlka streamu běžela normálně, teď to tam není. No. Nevím, co s tím můžeme dělat. Twitch může všechno, tak samozřejmě, je to jejich portál, že jo. I profi streamři mají s interakcemi potíže. Je to tak, a to jsme, samozřejmě, my jsme profi streamři taky, že jo. Že jo. Ano, nás dva, správně. SFC. Ano, SFC a HAL, taky, to jsou taky profi streamři. My jsme všichni profi streamři. Tak. No a teď přišli bidíky a ty nám tady krásně od Janči skočili. Moc děkujeme za 100 bidíků. A vidíte, že to funguje, takže s interakcema jako problém není. No. Tak a teď baborať. Teď baborať. Výborně. Tak podíváme se zase na hru, jak se nám to vyvíjí. Takže máme, už streamujeme hodinu a půl s nějakým povídáním, hrajeme možná tak hodinku něco, tak to je dobře. Tak se podíváme nejdřív teda asi na Honzu. Ať je to férový, takže Honza tam má 184 150 bodů.
Moc pěkný, moc pěkný. Máme ho teďka v pátém levelu, tak ho tam schválně necháme. Jak se říkal tady těm malým zeleným hobiti, nebo jak se jim říkal Parchanton? Děcka, děti, nebo jak se jim říkalo? Měli taky se jim nějaký jméno měli. Nebo skuruti možná, nebo něco takového jsme jim říkali. Určitě to bylo nějaký díle jako... No, jako skurvený trpaslík. No jako nebylo to žádný hezký slovo určitě. To 100% ne. To 100% ne. A to ještě, když na vás vlastně skáčou, tak stačí se postavit, jo? Nemusíte ani vyskakovat. Naštěstí, když vám skáčím na hlavu. A teď u závěrečního šéfa to by měl být problém. Jo, tady ještě uvidíte, že já si ho můžu nechat jako, a on nemůže dál, jo. Akorát mi teda nesmí dojít čas. Tak a teď už si jdu pro zaslouženou pusu. Od paní Láhoví. Paráda, paráda. Trpí životy, takže to bude útok na rekord. Povedlo se mi ve čtvrtém kole ho udolat na první dobrou, takže to vypadá dobře. Super, tak to jsme moc rádi, že uvidíme to, tak já tam nechám samozřejmě tebe na hlavní obrazovce. Jenom odskočíme na chviličku se podívat na Michala, tak Michal tam má 187, ale taky postupuje a taky na svém top pokusu, no to je úžasný, tak teď nevím, koho dřív, oba dva dáme. Michale, 190 tisíc a stoupáš, výborně, pojď dál, neboj se. Lim vede, Honzo, průser. On mě dá, určitě. No, se nebojím. Říkali jsme jim Haranti, říkala si Čáš. Haranti je taky dobrý. Já už kupuju vajíčka ve velkém, ať můžu mít z papírových obalů bezdozvukovou komoru jako Lim. Dobře. Píše SFC. Future Boy se ptá, když vás soupeř chytí, tak se z toho dostat nedá, tak tohle pro změnu já vím. Hejbe se doleva a doprava a on vás pustí. Je to tak? Jo. Něco vím. A musíš hrozně rychle, protože ti ubývá energie. Něco málo vím, jo. Je vidět, že jako zase nejsem úplně hráč, ale něco vím. Tak, dokvrdlat, píše Lasičák. Dokvrdlat doleva a doprava. Taky dobře. Lasičák píše, že Lim to nakempil na druhém patře. Jo. Je to pravda. Tak sami vidíme, že Michal tam má 205 a je u velkýho žlutýho. Ale asi ne tak dlouho. Dukem pětko. Můžete klidně komentovat, kluci, cokoliv, máte tam puštěný teďka zvuk, takže já vás nechám, protože jste oba dva daleko, tak do vás nebudu teďka gajlovat. Ne, Michal umřel. Já už nejsem. Michale, to nedělej tohle, proč? Proto se nesoustředím, jo. No ale 208 210 je zatím nejvyšší score dneska. Ty vole, aha. To bych měl zabrat, co? To dáš, ale... To určitě dáš. Já to neumím vůbec. Já jsem si všim. Já jsem právě koukal na Muxu, jestli seš, abych věděl, jak moc jako... To bude drsný dneska. Tak ono to není moc... Samozřejmě jsem kempil a co myslíš, no? To je klasika, ale. A jako u mě... Rekordy na Muxu nejsou moc nerodatý, vzhledem tomu, že jsou tak 13 let starý. Michal tady píše, že jo, Petr Gál zase klasika, já to neumím, a Medula dal v Pitfall 2 rekord. Ty vole. No počkej, v Pitfallu jsem neříkal, že to neumím. Pitfall mám rekord, ne, Muxu, že to je v pohodě. Okay. Ale nehrál jsem to hrozně dlouho. To šlo na hrabání. Pojď, Honziku, my tě sledujeme a máme z toho zážitek. Je zajímavý, že ta dvojka je přesně daná, že to je jako kde kdo bude, že? Aspoň na začátku, když to jako procházíte. Peč, výborně.
pěkný. Michal začal znova, předpokládám asi vy. Jo, jo. Ono to moje kempování na druhém patře bylo daný tím, že já jsem tam furt cípal, takže... No jasně. Jasně, takže jsi tam utratil životy, rozumím ti. Právě, to nebylo tak, jako že bych tam chtěl být, že bych přišel o čas, ale prostě mě nic bylo. Takže stejně si myslím, že směrodatnější je pro dnešní den, jako kdo se dostane dál, což bude určitě lahou. Já jsem došel do 12. Ne, kecám, to je moc, ne? To je moc, to bys měl třetí otočení. To je moc, to bylo 12. místo, ne? Já jsem se dostal... Já ani nevím, to No každopádně píše tady Future Boy, že po naší radě se dostal až do druhého patra a udělal 18 300 bodů. Hezky! Na první hru, jako nebo na jednu z první her, to je dobrý. Lasičák to sušil, komentoval, trénuj. To je přístej, ten Lasičák, to je hrozně přístej člověk, ty vole. To řekne zrovna on, který má trénovat Van Dijka, místo toho, to ne, aby čuměl na Kung Fu Bástra, v kterým nemá naději. Ty vole. A jestli když vás sundají bosové, tak se vám ještě vysmějou. No to je nejlepší. Hmm. To je hned, no. Tak ale 200 bych mohl udělat. To dáš určitě. Je slyšet aspoň to moje mačkání tlačítek, je co? Není, já ho neslyším. Ne jo. Většinou ne. Většinou ne, Honziku, je to docela v pohodě. Tak to je super. Že to nejde... My jsme právě hrozně rádi, že to nejdeš takzvaně na Lexe. No jedu právě a je to strašně slyšet, ale ta Jabra evidentně tím, jak odrušuje, jak bere jenom zvuk jako hlasu, tak je na tohle fakt dobrá. No. Protože do toho mlátím víc, než mluvím, takže... Super. Jo, tak Honzo, špatná zpráva, teďka píše paní Janča Laová, že to slyší. No, slyší to, a to slyší přes zavřený dveře ještě. A ještě až do obyváku. Chápem, samozřejmě. To je dobrý. A vy to neslyšíte a já mám mikrofon tady 10 cm, tyjo. Paráda. Hal píše Future Boyovi, že náhodou von, a to je takový velmistr, dal na poprvý 18 400 bodů. Takže je to fair. Přesně. Tak Honza už má, přátelé, 222 tisíc. Ale karotku neudělám, protože mám málo energie. Neříkej, co neuděláš a bojuj. Já se k ní totiž ani nedo... No, nevadí, no. Jsou to sičáci, pěkný. Sičáci? Aby mě nechali bejt, tak... Ah. Hm? No, takže v finále u Honzy je 226 900, to je dneska nejvyšší skóre. Ale moc ne, jako mě teda překvapil, jsem to Michal, si říkal. Michal se dobře dotáhl. Michal možná... by to nedostane do čtyřky, viď? Možná by bylo dobrý, aby Michal se znovu zaseknul v tom druhém levelu. Michalika, ve čtvrtém koukám. To, tak já ani nevím, kdy naposled jsem to hrál. Je to hra pěkná, ale spravedlivá. Tak, jasně. Halová hláška, kterou tady teďka opakuje Michavel. No a ještě bychom možná mohli zmínit, že tenhle automat, já jsem si snažil dneska vzpomenout, ono už to jako není úplně jako sranda, když těch jako věcí ve sbírce máte několik a máte jich tam třeba více než 10, 20 a některých věcí třeba máte 50 a já těch automatů mám trošičku víc už a za ty léta se mi to jako trošičku plete taky, tak jako snažil jsem se vzpomenout na to, kde jsem tenhle automat vzal a já si nejsem úplně jistý, jako úplně si fakt nejsem jistý. Mám pocit, že jsem ho koupil v Německu,
od jednoho sběratele, kamaráda Matiase, Mateuse, nebo my jsme pak spolu obchodovali ještě asi dvakrát, něco prodával vždycky. A myslím si, že to bylo od něj a že jsme vezli s Oskarem tenkrát tuším 5 automatů na jednou. Ale jako kdyby někdo řekl, řekni to na tuty, nebo ti uříznu prst, tak řeknu, tyve, tak si ten prst asi vem, protože já to na tuty nevím. Jako fakt neumím úplně jako říct, jak to je. Každopádně vím, že jsme ho kupovali v docela dobrém stavu, že nám jenom tam řachla obrazovka, tak to už je taková ta klasika, to jsme si opravili a pak jsme měli jenom nějaký potíže s ovladačem. A vím, že jako tohle nebyl ten stroj, na kterým jsme krváceli jak časem, tak nervama. Tohle docela to svištělo a nebylo to nic úplně problematického a je to jedna z těch jako super hraných věcí tady u nás v aréně. No. Měli jsme ho tady dřív v nějakém univerzálním kabinetu, v nějakém takovém tom modrém Leisureu 2000. V tom byla vlastně jenom herní deska, no a když jsme koupili samozřejmě ten Origoš a vychytal se, tak se samozřejmě to nahradilo okamžitě a tam do toho se dalo něco jiného. Hal tady píše, nebo SFC píše, Hal nahrál prd, protože místo doprava, do patra nahoru se chtěl prokopat do sklepa, kde byl Dig Dug. A no, prostě to. Chtěl se prostě prokopat do sklepa, kde je Dig Dug. Místo čupky hledal šutry. Dobře, tak chlapci, oba tady s těma výrazama, já to tady po vás vždycky přečtu neuváženě a pak tady říkám zprostě, a pak fungují ty interakce, pak se divíte. No. Ale od jednoho Arcade Party jsem díky vám objevil hru Dragon Tiger, který jsem, to jo, to by mě zajímalo, v jaký hře, jakým Arcade Party jsme hrál Dragon Tiger, kterou nemám. Tak to by mě teda docela zajímalo, protože to skládám já ty Arcade Party, co se bude hrát. Myslím, že to byl ale asi Black Tiger spíš, ne? Který jsem díky vám hrál a teď ji hraju každý den, jen abych dal na tu jednu dvoukačku. Možná to byla jako název hry pro jiný region, to je možný, ale jako Dragon Tiger mi teda vůbec nic neříká. Výborně. Ano, Luděk, ano, zazněli tady z prostěrny, je to tak, Luďku, správně, musíme se úplně stydět, že jsme se úplně pohoršovat se nad tím vším. No pak tady máme, já vám ukážu, co tady všechno máme. Tak viděli jste, startovací obrazovku znáte, intro video jste taky viděli, pak tady máme teda tuhletu obrazovku, kde nejsou vidět kluci, to je obrazovka, kde jsem pouze já, takže to si mě takhle jako můžete užít jako ve velkým, což je bezva. A vidíte tady krásně ten automat, o kterém vlastně celý dnešek vlastně jako jde, tak ho tady krásně vidíte. Je to ten, a moudřejší pochopili, že to je i ten, co je za mnou. Tak, abyste viděli, že fungují ty automaty, protože při tom streamování, když jsme používali ještě originální hardware a dělali jsme to přes OSS-ko, přes Grabber, tak vlastně většinou ten originální automat nebyl pořádně ani vidět, protože se nedal zabrat, protože jsme z něj brali signál. To už teďka neděláme, protože třeba Kung Fu Master byla jedna z těch her, kterou jste chtěli na streamech, my jsme hrozně chtěli vám ukázat, hrozně jsme si s váma chtěli zahrát na tom RK Party, ale prostě ten hardware přes to OSS-ko to odmítal prostě grabovat z toho ten signál z té desky. Takže bohužel to nešlo vyřešit jinak, než že prostě se to muselo brát nějak z videa, z nějaký kamery a to nám taky přišlo na prd zabírat tu obrazovku. Ten obraz už nikdy není takový, jak jsme hledali koncept, jak Arcade Party dělat tak, vlastně, aby nebylo vůbec potřeba řešit nějaký propojení vevnitř, protože přiznejme si, a my jsme si to dokázali přiznat, sice to bylo super technické řešení, přenášet vám obraz jedna ku jedný z reální desky, ale pro vás, jestli se díváte na takovýmhle screenu na obrázek zleva z originální desky a zprava z emulátoru, je to furt to samý. Jako. Pro vás jako diváky tohle asi nemá úplně efekt a pro nás ta technická příprava toho, aby všechno fungovalo jako v tom automatu nastaveném na tu konkrétní hru a tak dále, bylo to prostě příliš vyčerpávající. A to právě tvořilo ty jako velký náklady toho streamu, takže to bylo začít potřeba dělat trošku rozumněji jinak a proto vlastně vzniklo RK Party 3 v té podobě, v které ho tady vidíte. Future Boy píše, ano, je to Black Tiger, správně, to jsme tady hráli s Radarem, to bylo taky hrozně fajn stream. Moc jsem si ho užil, nedávno jsem si ho pustil tak v podcastu v práci jako podkres, co jsem něco dělal a bylo to hrozně fajn. A příjemný RK Party, na který rád vzpomínám, bylo to hezký. Lasičák píše, jo, tak ty vole, tak to už jsem asi debil. Já si ho všiml až teď, ale to bude tím, že pořád čumím na to triko. To je přesně ono, ano, tady krásně, a já znovu ukážu, tady, když to mám takhle na většinu se. Takovýhle já mám triko, přátelé, Bombero, za to jsem já, jakože Nick. A tady, když jsem hrál ten Powermonger, tady je prosím vás arena pod tím. Tam pak někde v chatu si můžete najít, Dan tam posílal link přímo na tu grafiku. Tady je Amiga 2000, tuším, že to je.
A tady je Checkered Flag Automat, v kterém já aktuálně držím světový rekord. Je to trošičku ostuda, protože to je jenom proto, že tu hru vlastně nikdo nemá. Takže získat světový rekord nebylo tak těžký, protože jsem umřel někde, nebo skončil jsem ten závod někde v nějakém druhém kole. Ale přece jenom tam jako ten zářez tam jako je, jo, v Twin Galaxies. Mám tam zářez. Lasičák třeba ne, a to je člen rekordního týmu, a to je ostuda, že třeba jako člen rekordního týmu zářez nemá, a já ne. A to já nejsem hráč. Co se nám to tam ozývá pěkného? Honzik tam něco mixuje, nebo co to tam vyčaří? No teda teď to bylo harantu jak celá školka teda. Je nejhorší, když na tebe jde a ještě ty musíš nadskočit jako nad nožem, tak to je opravdu kombinace. A ty dokonce ale můžeš přeskakovat, což je super, ale oni většinou nejdou sami. Super. Jo, teď tam tady píše Lasičák, že rekord už má, ty máš asi s Halem, teda něco ve dvojce, předpokládám, že? Krev. New York Captor, píše Lasičák. Dobře, tak jo, tak ti gratulujem. Tak jsme na tom stejně, jsme oba dva držitelé světového rekordu. Můj teda nestojí za nic. Já si to ale umím přiznat, co tvůj, jako seš lepší, jak to máš. Jedno první místo, ok, takže to nahrá na emulátoru, předpokládám, nebo ne na desce, asi to si myslím, že asi ne. Tak jo, tak my jste teďka sledovali Honzika, já jsem tam rychle přepnul, jak jsem viděl, že se tam děje blázinec. Ale už jsme viděli už jenom do zvuky, podívám se k Michalovi. Michal je schválně, jak jsme na tom. Do pátý teďka. Do pátý jdeš, dobře. V pátém, no tak tě tam chvilku takhle necháme, je na tě to vidět. Jo, Lasičák píše, že to bylo na emulátoru teda, takže to má v... Máme verzi, takže na desce ještě nemá nic, toto právě teprve ho čeká. Nebo my doufáme, že ho to čeká. No, blíží se nám pomalu konec druhé hodiny. Na začátku jsme hodně povídali, protože jsem vám to chtěl všechno vysvětlit, co tady vlastně je a není. Tak to úplně upěnlivě dneska nebudeme držet na to, aby jsme to sekli po těch dvou hodinách, což si myslím, že by měla být tak zhruba optimální čas. Ale bereme to tak, že po té druhé hodině, nebo ve čtvrt třeba na třetí hodinu by se už tak jako pomalu mělo končit. Přece jenom ten koncept ve chvíli, kdy hrajeme jednu hru, dvě hodiny, je takový docela repetitivní. Samozřejmě, že ty lidi i pochopitelně ubývají, je to i vidět i tady na počtu návštěvníků. Přesto jsme rádi, že jste si udělali zase čas a přišli jste se na Arcade Party podívat, zaspomínat na ty bejkárny a blbosti, co tady vždycky vytváříme na těch pořadech, a doufám, že příště to zase bude o kousek lepší a že budeme dělat větší čurbes a že přijde víc lidí a prostě bude se dít jako zase nějaký pekal. Ono to vždycky bude asi záležet hodně na tom, jaký budeme hrát hry. Co bude příště? V podstatě je to tak, že tentokrát ta kompozice jako není úplně jasná, protože já se budu domlouvat někde až v půlce měsíce s konkrétními lidmi na konkrétní hry a bude záležet na tom, jestli budou na nějaký termín, který se nám bude hodit křížem, abych měl dva, řekněme, srovnatelný soupeře, spolubojovníky, tak jestli někoho takového budeme mít. A to bude určovat, co budeme hrát. Když ty lidi jakoby nebudou, tak se zahraje něco jiného. Takže říkám, není úplně jako plán, máme jenom takový široký seznam asi 20 titulů, z nich máme vybraných asi 14 her, které můžeme bez problémů zahrát, na co máme dvojice vhodný, a ty v tomhle roce určitě odprezentujeme. A samozřejmě, že se snažím, aby to bylo pestrý, tak pochopitelně hrát hry, které jsme ještě... Honziku, to je hrozný bordel, co tam děláš teďka. Hrát hry, které jsme ještě v Arcade Party neměli, aby to bylo jako pestrý, jak říkám, a objevily se tam tituly, které neznáte. Neznáte, nebyly streamovaný u nás na kanálu, aby se to jako neopakovalo zatím. Časem se samozřejmě opakovat budou. Jak se bude hrát Golden Axe, docela dobře tuším, kdo ho bude chtít hrát. Že jo, Jendo? Tak. Jo, já jsem se mutnul, abych nemačkal to. Pojď, jsem tady přepíká, takže já zase dobrý západ na skore. Teď ho tady domátím. Jak to tak bývá, tak vždycky ty poslední šoty jsou ty nejjednodušší, ty no. Teda samozřejmě bych se máš dělat, jinak to byla vždycky jako dvě rány a zase si mohl jít začít od znova. Tyhle ty hry jsou přesně tak, my jsme to říkali i s Danem, retrohráči, že vlastně máme rádi ty hry, které
mají ty passwordy, takže vždycky jako pak můžeš pokračovat dál, jo. Je to takový, nemusíš hrát furt dokola první level, který už máš najetej, aby se dostal do čtvrtýho a tam tě sundala nějaká ježiblaba, že jo. Naprosto souhlasím, takhle jsem taky jako byl schopen dříve hrát s těma passwordama, to byla paráda. Samozřejmě a pro mě přišlo vysvobození ve chvíli, kdy zašly být save gamey, ale to ne u akčních her, ale save gamey u nějakých těch strategií a tady těch věcí, tak to bylo samozřejmě pak úplně jiný, ale tam už to vycházelo z toho konceptu, to se nedalo hrát jinak víceméně. Tak píše tady Hal, že má na desce Olympic, Turbo a Sandru. Dobře, tím myslel ne herní desku, ale to jste asi pochopili. Future Boy tady píše, trochu mimo tuhle hru, ale náhodou mapy náhodou v herně nejsou. Moje asi nejvíc hra za mlada. Mapy je velice oblíbená hra, nebo asi nejoblíbenější hra mýho kamaráda Garyho, takže to v tom máte stejnou nemoc. Mně se mapy jako nikdy moc nějak extra nelíbila, po sběratelský jako rovině. Automat je nádherný, ten by byl samozřejmě super, nicméně nikdy se mi nepostěžilo, nebo štěstilo ho koupit. Kdyby ho měl někdo z mých vendorů a byl za rozumnou cenu, tak jsme ho někdy v minulosti asi vzali, protože to je hra, která se po Československu pohybovala, takže lidi ji tu znají. Nicméně po herní desce jsem nikdy neprahnul, nepřijde mi nějak úplně extra atraktivní a já sám jsem ji nehrál. Takže to už jsou takový jako vyřazovací faktory, který v té sbírce člověk musí jako vzít v potaz a nikdo nemůže mít všechno. Tak já třeba nemusím mít mapy, já to mám třeba takhle. Ale jako kdyby se objevil pěkný automat za rozumnou cenu a v aréně bylo nějaký místo, což je další podmínka, která je pravda, že to už je trošku problém, tak by to bylo samozřejmě super, protože ten automat je vizuálně úplně skvělý, úžasná záležitost. Tak, já měl kocoura Mikeše, dobrý. Budou bývat streamy ve čtvrté, jako Luďku, dobrý, budou bývat streamy ve čtvrtek je zajímavá věta, asi píšeš jedním prstem ze záchoda, nevím, každopádně, prosím tě, ne úplně pravidelně, jak říkám, RK Parties budou spíš v nějaký čtvrtek nebo pátek, většinou ke konci měsíce, takže někdy ke konci února očekávejte, že se RK Party bude opakovat a jak jsem říkal, že ještě není úplně jasný, v jaký to bude hře, rozhodně ale budeme vybírat tady z těch úplně největších klasik, doplnit víceméně ty věci, které nám z nějakého důvodu nešly na tom původním hardwareu arkádovým. Když jsme to streamovali z desek ještě herních, tak nám nešli odstreamovat, tak teď je to, teď aby to bylo, aby jsme to jako doplnili, řekněme, tu sestavu těch nejtop titulů, řekněme. Tak, na Emoxu nový člen LLO, dneska ve 2029, to bude odsud někdo, že jo? Jo, Lasičák je zřejmě přihlášen jako admin v emulátoru Emux, nebo na portálu Emux, kde se hrajou arkádisti, nebo retrohráč. Je tady Bezmozek, zdravíme tě, nazdar, čau, čau, čau. Prosím tě, už jsi se taky byl podívat v té mexické restauraci, Dan tam mířil, byl jsi tam taky, povídej. My jsme se zastavili v Pardubicích, jsme se tam potkali, tak jestli jste taky zamířili všichni tam. Budou bývat streamy ve čtvrtek, je super věta, ty vole, to je prostě zlo, to se povedlo. No tak jo. Tak jo, tak máme zase něco odehráno, tady u Michala kouká. To byl ten jako návod pořádný. U Michala máme 41 tisíc, ten musel začít znova teda před chviličkou, to se nedá nic dělat. A já jsem to otočil a to nějak skončil jsem nějaký 170. Jasný, koukáme, u Honzika je 194 aktuálně a Honza stále pokračuje v krasojízdě. No vůbec, jedno mě naběhlo jako takový komando, že mě v podstatě jako deští tam se ani otáčet. My to určitě uvidíme, je nám chvilku nech čas. Já myslím, že už bylo. Bezmozek píše, že je tam v týbe Mexický ještě nebyl, že musí občas pracovat, no tak to mi taky, příteli. To mi taky chápu, ale rozhodně ta restaurace stojí za to. Já jsem si nějak taky zase nedávno se taky díval na ty fotky, bylo to tam rozhodně fajn. Ty fotky, to je možný. Jasně. Jako, no to je jedno, no. To uvidíte. To je jako někdy to je tak hladký průběh a někdy to je tak... To bylo zlý, tohle to bylo zlý. To ještě bude zlý. To. Lasičák píše, ty vole, práce ta už mě tak sere, že jsem si dal předsevzetí, že letos konečně vyhraju sportku.
Gratulujeme ti a samozřejmě mysli na to, že máš svoje kamarády, který provozují různé retro zábavy. Třeba. Tím se myslel i třeba pořád retrohráč. Nebo Akcela, který hraje taky starý hry. No. A pak takovou malou herničku u Prahy. Píše tady, bezmozek jelao v pohodě, nemá náhodou nějakou křeč? Při po dvou hodinách, jo, už trošku. Jo, jo, paráda. To aspoň, že to nehrám na klávesnici, na klávesnici se to pořádně nedá. Jako tam, když děláš ty podmety, tak oni moc dobře nejdou. Vždycky musíš točit a pak doleva doprava, ale nemůžeš udělat rovnou, jako že bys dal doprava dolů. Většinou moc nefunguje. Respektive, když máčíš na jednu stranu a chceš udělat podmet dolů, tak musíš stejně jako dolů a dozadu. Nemůžeš prostě to říznout tak, jak na té páce, nebo tak, jak u některých těch her, že si mohl dát jako šikmo dolů těma kurzorovýma klávesama, tak tady to prostě nějak jako pořádně nereaguje. Ale zase se dobře dělají ty kopy, no. Tady je zajímavý, že jak tady, já mám pocit, že to je i tou hrou, nevím, jestli mě Michale to potvrdíš, tak mně přišlo ať na automatech, že prostě je hrozně občas problém jako skočit šikmo. Že ty vlastně jako chceš skočit, ale on ti vyskočí jenom nahoru. Jo, jo, to jo. To mám furt. Jo. Tady píše Lasičák, že když vyhraje sportu, sportku, tak přistavíme patro. A hle, aj dvě. To záleží, když budeš čtvrtá, tak jenom jedno, a když bude první nebo druhá, tak... Je to tak. Ty tlačí... Když to mají hrozný ty, hrozný... jak se mu říká, rozmezí, jako, jo? Že pátou vyhraješ, já nevím, 56 korun. A pak tě ještě vždycky naštvou, když ti ukážou, jako kdo vyhrál, ne? Víš, jako, že dneska už ukazujou, jako zhruba ty výherce, jestli to někdo vyhrál, aby se ti šlo jako líp spát, že paspou. Jo, to je super. Hele, já tady teďka koukám, ještě píše výbornou tady hlášku SFCčko, protože samozřejmě Honzik to slyšet nemůže, to uslyší, až se bude dívat na záznam. Tak SFC to tady perfektně pojmenoval. Ty tlačítka od lás splývají v takový zvuk, jako má štěrkátko pro děti. Tak. Přesně tak to zní, jako, ale počkej, až to uslyšíš pak jako v tom záznamu. Tak to se pobavíš. Je to přesně takový ten zvuk, jak... Jo, přesně. No, to je správně, no. Akorát je... Jak říkám, je super, že to není slyšet jako od Lexe úplně jako brutálně tady do toho. A tím ještě, jak ten ovládací panel, že jo, tak jako nemám napevno, mám ho tady vlastně jako na stoličce, tak občas, když jdeš jako třeba Decathlon nebo tohle, to je super, jako že ti to jezdí doleva, doprava celý. Musím si to nějak ukotvit. Jasné. SFC tady píše, že letadlová přístavba by byla rules, no tak to... Heliport. Určitě jako letadlová přístava nebude. Je to správné mačkat se, musí mačkat čudlíky. Lao píše, teda Hal píše Laovi, proti Lexovi si hluchoněmý. Tím to bylo asi ocenění, já nevím, jestli... Ocenění na můj zvukový systém nový. Paráda. No a co Michal, už dlouho nám nic neříkal, tak Michale, ty se snažíš jako... dohnat Honzu, teďka předpokládám, že to je asi tvůj hlavní směr. Ne, já se snažím dojít co nejdál úplně. Dobře, takže nechceš, aby jsme tě obtěžovali teďka, jo? Ne, to můžete, já už mám poslední život, nechcípnu za chvilku. Chcípneš za chvilku, no tady je škoda, no, možná, no. No a hele, a co? Protože já jsem chcípnul ve druhém kole, ve druhém patře hodně. Mhm. Takže teď mě prostě, ne, nekempil, právě. Já už nekempím vůbec. Mě už to nebaví a předtím jsem kempil nedobrovolně, protože jsem furt chcípal. Ale teďka se chci dostat co nejdál, takže jsem zatím byl jako v šestce. Jasně. Michale, řekni mi, to by mě docela zajímalo, když takhle někdy si jako chceš něco zahrát, máš prostě hodinu čas před spaním, než si jdeš lehnout, teď si ještě trošku srovnám myšlenky, dát něco. Co si zahraješ ty, než jdeš spát? Mě by to zajímalo i jako hráčsky, protože taky, že občas člověk má plnou hlavu věcí, že však to znáte, 12 hodin, měli byste jí chrápat, ale ještě pořád vám to tam zvučí. Co si pustíš? Arkádovku nebo něco z PCček nebo konzoly, co pustíš? Ale PCčko určitě ne. Rád bych konzoly, protože to mám v obyváku, PlayStation 5 a jako na pohodičku, ale přiznám se, že nemám jako absolutně vůbec čas, protože jakmile
něco jako do pracu, ať už teda práci nebo nějaký projekt, tak jsem prostě strašně vydundalej prostě a jsem hrozně rád, jako že buď jdu spát, nebo nevím, jdu třeba do kina, víš co? Takže na ty hry teď jako už přestal být čas úplně totálně. Moje práce mi jako sežere jako extrémní množství času. Takže arkádovky jako kromě herny už nehraju, ale mám tady jakoby to zájem si i udělat, víš co, až něco budu předělávat, tak jako že bych si tady udělal nějaký malinkatý jakoby arkádový stáneček třeba v obyváku, jenom aby mě to lákalo si jako zahrát občas. Já nevím, jasně. Když bych měl nějakou hoďku, já jako toho času moc právě taky nemám, že to je ten důvod, proč každá hodinka pro mě dobrá, jak se říká. A proto jsem rád, že můžu jít do herny a tam úplně vypnout, jako když mám nějaký den. Takže vlastně já hraju jenom tady na streamu, ale fakt, že teď naposled jako jsem něco na PlayStationu hrál a nejvíc teda hrajem v práci, když čekám na nějaký přenos, tak jasně. Já jsem tam právě svý redakci věnoval PlayStation 4. A tam hrajeme prostě FIFU, no. Jako hrajeme nějakou ligu, jako vždycky, když čekáme na nějaký přenos, tak něco tam zkoušíme jako proti sobě, protože vždycky ta hra jako trvá pár minut a pak může mít, že jo. No tak to je paráda, hele, zrovna teda na FIFU bych tebe teda fakt netypoval, tve, čekal bych cokoliv, řekne, já nevím, ty vole, I bych řekl v kulečník, víš co, nebo něco takový úplně jako mimo, ale ty vole, že řekneš FIFU, tak to ty vole, to bych fakt, ty vole, to kdybys mi fakt, no nevěřil bych to, nevěřil bych to. A proč? Proč ne? To, no protože ty vole, ty co pak jsi nějaký kurva fotbalista, ty vole. Nejsem, ale to neznamená, že to nemůžu hrát. To je pravda. To by naopak bylo hrozně bizarní, kdybych furt hrál třeba v wrestling. No jasně, nebo... to ani nejde, no. To nejde, no. Jako hraju to, když jako vyjde nějaká nová hra, ale tím, že jsem v tom třeba ponořený strašně moc, tak se snažím nebejt blázen úplně. Takže... Rozumím. Hele, Future Boy tady píše, že ideální je hrát v zaměstnání, jako to má on, tak sválně, co dělá Future Boy za práci, pokud to jde, tak to změní, nemusí říkat, kde pracuješ, ale řekni, jako, co to je za profesi, nebo co děláš. To nás zajímá. Reigns píše, Spartan X, ano, tak to pochopili jsme, pod jakým názvem tu hru znáš, Reigne, my tě zdravíme samozřejmě, ahoj kámo. Doufám, že se máš fajn, že máš fajn večer. Rein nám dělá tady muziku vlastně do našich pořadů všech vlastně, co máme na Twitchi a taky na YouTube pak ty záznamy a zároveň samozřejmě dělá i muziku pro retrohráče a s Danem pak dělají vlastní hry pod Bouncer Games. Tam prostě mají těch aktivit spoustu a je to Rein už prostě letitej parťák a dokonce taky účastník Arcade Fighters Challenge. Viděl jsem, že tam bojuje. Je to bezva. Nevím úplně, jak si stojí v tabulce teďka aktuálně, to netuším. Možná ji i vede, ale nejsem si tím úplně jistý. Takže přiznám se, že zatím v tom nemám úplně přehled. Arcade Fighters Challenge je tak trošku jakoby na vedlejší koleji, to dělá Dan víceméně sám, to má na starosti a já se tak jenom jako chodím občas podívat. Včera jsem úplně nebyl k dispozici a sledoval jsem to ze záznamu. Dneska dokonce to ani ještě nedojel celý, mám asi 2/3 slídnuty. Tak, no takže přátelé, Michal zemřel, takže já bych to bral, máme 2 hodiny odstreamovaný, takže hrajeme tak hodinku a 3/4, hodinku a půl možná. Udělíme to tak, že Michal začne poslední pokus a Honza, až umře, tak dá taky jeden pokus. Okay. A tím to budeme považovat dneska asi za ukončený. Jo, jestli nemáte nikdo nic proti, nebo jestli samozřejmě nečekáte, že teďka, nevím, Honza řekne, tak já teď teprve začnu hrát a nahraje 500 000. Tak, super. Máme tady nějaké reakce? Jasně. Dva lidi proti sobě, to mi řekněte. Jestli to někdy někdo testoval. Pochvíčka je tohle, jo. Hop. A přeskočíte. Nůž za chodu. To jde. To je dobrý. Píše tady, Pixelkif nám tady píše, já jsem kopačák nikdy neměl rád, ale když jsem dostal svoje Pentium 120, tak se kolem něj a FIFA 94 scházela po škole půlka třídy. Ano, tak jsme to mývali my, zase na Amize, kde jsme měli Sensible Soccer. Velké zápasy s živým publikem, je to tak. Byl jsem první, ale po včerejšku jsem padl na 4. místo, píše Rain, Ježíš Maria, tak to budeš muset příště zase zabojovat, abys předvedl nějaký pořádný bomby. Tak ti bude samozřejmě držet palce a taky samozřejmě všem ostatním účastníkům našich aktivit.
Dispatcher energetiky Future Boy, no tak to je krásné, to je úplně úžasné, úžasná práce, takže dohleduješ a čekáš, aby se to celý neposralo a mezi tím hraješ. To je dobrý. Hlavně, problém je, když tam začneš mačkat ty tlačítka a vypínat ty dlotnevý okruhy jako okresů, že? Přesně, vole, jako to dělali v Černobylu. V Černobylu taky něco pařili, vole. Tak. Výborně. Inspirace byla, jo, to si bavili kluci o té muzice, která tam zazněla, to si v klidu vyřešíte na chatu. Hlavně to jedno tlačítko nezapomeň. Dobře, píše SFC. Jinak 29 250 bodů v týhle hře po půl hodině a končím. Jdu si zapnout Black Tiger, píše Future Boy. Samozřejmě přejeme ti příjemnou zábavu. Pokračuj Black Tigeru, ten se taky hraje moc dobře. Skvěle. No, tak se podíváme na... Michal má 33 a Honzik má 131. Tak se podíváme na Honzika, protože přece jenom je dál a aktuálně je to náš dnešní šampion. Michal to ale, jako na můj vkus to Michal jako úplně jako nehorázně jako vypouští. Nechává to Honzovi prostě úplně v klidu, jako jo, že prostě jako nahrál jsem si 209, jako to beru, nebo 208, beru to jako dobrý, já jsem spokojený, ale ne, není to není dobrý, jako lidi si vsadili na tebe, Michale, a ty zklameš jim důvěru, ty vole, vsadili si fakt? Nevsadili. No vsadili, ty vole, tutovka. Chceš jenom to zamotivovat, nechceš? Ne, to určitě ne, to já prostě, to ne, to tak je. Jasně. Prostě, já, lidi se budou cítit zrazený úplně tebou. Já to nevypouštím, já jsem prostě lemra. A hlavně těch 208 bych moc nebral relevantně. Za mě je zatím nejlepší 178, kdy jsem to otočil, takže. Protože těch 208, to jsem skončil někde ve čtvrtým. Já nejradši se dostávám co nejde, ale právě to jako mě skoro moc nezajímá. Přesně, proto hrajem hrnout, ale spohrajem, že tam vždycky někde můžeš jako nakempit pořádně. Jo. A nelepší se dostat jako dál, no. Když samozřejmě na druhou stranu, jenom tady těch artádovká, protože když si vezmeš, super, toho jsme tady potřebovali. Ty vole, jehanky, ne? No ale já se koukal a na Lima si vsadili 3 lidi, takže jako vsazeno na tebe je, chlapče. Ne teda žádný pecký bomby, to zase úplně ne, ale jako vsadili se. Nových her, tak mě zase štvalo, když to někdo opravdu hrál jako speedrunem, jako aby to měl dohraný, aby druhý den mohl před kamarádama říkat, že už to dávno hrál a přitom si to vůbec neužil, tu hru. Že? Jasně. Nejde tak jeden před vydáním z nějakým jako japonskýma titulkama. Tak já jsem třeba na rychlost jsem hrál třeba vždycky Double Dragon, protože jsem chtěl být nejrychlejší. Tak jsem to jednou dohrál za 14 minut právě. No. Byla úplná šílenost. Tam přesně, tam jsou taky na konci ty kvádry. Tam jsou na konci ty kvádry, aby se nikdy nepokopil, jestli mají nějakou jako... Nemají. Je to o štěstí. Tam prostě je to o štěstí. Tam... Já mám už na to nějaký fígl, ale musím mít na kempený životy. Ale ne. To jsem se nemohl. Tam mě bejt, ty vole, jsem ho dodělal. Ach jo, to není možný. A nikdy nedohraju po druhý. Prostě na tebe přijde celá školka. Je to jasný, tady neskočíš. Ne, tady už. Ale my tě všichni sledujeme, Honzo, jo? Vůbec se ničeho neboj, jo? Nebuď vůbec nervózní, to je v pohodě. Nahoníme body. Ahoj, body. Ten tady ještě dělá. Dokonce jsem měl takový pocit, že ty hrandi malý zelený. Takže oni skočí jenom, když vlezou do té obrazovky. Že když vlezou, co budeš dělat? Nic. Když vlezou do té obrazovky. Jako to budou chodit furt, jo?
Přesně. Dobrý. Typa. Konečně, ale zase poslední život, no. Člověk mohl jako uhrát. No. Tak jo. A my ti každopádně Se taky otočím fandíme. do kreativy. Fandíme, je to velká hra. No, co? Já bych chtěl taky dvakrát otočit. A nejhorší, že druhý život už ti nepřijde. No, to ne, no. Michal teďka poprvé protočil, koukáme. Poprvé ne. Ne, myslím, poprvé protočil jako v tomhle pokusu. Takhle jsem to Jo, chtěl říct. takhle. Promiň, promiň. Neřekl úplně Jasně. přesně. Jo, to je v pohodě. Já mám docela dost životu, tak uvidíme. Budem tě fandit. Dík. I tobě. Dám to tam takhle, ať to vidíte všechno. Tak Honza bude překonávat 200 táců teďka. Dám to zase na něj s dovolením. Prvé se říká, že člověk na poslední život dá nejvíc, co? Píči, jo. Co mi uděláš? Nic. Dobře. No dobrý, tak já skončím hnedka to první levelu, to je dobrý. Čtvrtý kolo, druhé série. Já si nejdál, do pětky jsem se nedostal, možná, že pětku bych i snad, no, ale asi ne. Na tebe přijde dětská školka a končíš, to je jako... Když se dostaneš k tomu šéfikovi, tak už jo, ale jinak je to... Neříkej nic, my tě Nevím. vidíme na konci čtvrtého, nebo na konci třetího, ne, na Ne, konci ty třetí, druhého, no. ve třetím tam jdeš. No dobrý, v pořádku, je to tam per, je to tam per, máme tam 224 bodů a pokračuješ. No, už přijdou ty medonosný. V opice. Jaký bojový vole včely, nebo co to je zač? Bojový včely, no, oni mají to. Oni mají jedy, proto jsou nebo výbušní, co vypomíná. Já jsem dobrý retard, tyjo. Tohle je dneska top dnešní pokus, takže to sledujeme úplně s A vypětím když ji všech. dostanete tady do rohu, tak to je to nejlepší, co se vám může stát, protože Jo, to ty ani ne, škrt, ne. jo, koukám na to, Ty koukáme na vole. to. Ty vole. No Neškrtám. ale poslední život, vole, to je... To dáš, To je pojď. dobrý, Přijde ale... kindergarten a ty vole bez šance. I to je skvělý, to je super. Dáš. 250 dáme. Přesně, to Jsme dáš. pro, pojď. 250 musíme dát. Má 249 a vstupuje do nového patra. Tak mu držme palce. Zafanděte to kurva v tom chatu, kurva, se tady něco děje. Kurva. No, jasně. Klasika. Jo, tak to bylo hustý. Ty vole. No, dobrý, no. Má Mám zeď. velkou šanci, ty vole. Ty vole. Ty vole. Dobrý, no. Pojď to dáš ještě, pojď. Škoda, ty vole, škoda. A. Dáš už. Game over už nedáš. 253, 300. Wow, ale i to Hezký. je skvělý. Gratulace teda. Tohle je super. No a jak je na to Michal vlastně? Michal se tam taky vstekal a smál se. Já jsem se jenom smál, jsem se už nestekal. Kolik si nahrál? Kam ses dostal, prosím tě? Já nejvíc, já nebudu počítat těch 208, budu počítat 178. Dobře. Těch 208 bylo prostě trapný a 178 jsem se dostal nejdál úplně. Asi do druhého nebo do třetího kola ve druhé sérii. Jasně. No tak máme čtvrt na 10, to jsme zhruba na tom plánovaném čase, co jsem tak nějak jako odhadoval. Samozřejmě mohli bychom asi ještě dát několik dalších pokusů, ale viděli jste, že on zase teda jenom zlepšuje, takže by ten náskok svůj asi už jenom zvyšoval. Tak pokud teda Honzo by si chtěl dát nějakou jako demonstrační krasojízdu, tak my ti klidně ještě jeden pokus kompletně necháme, jako je to na tobě. Řekni si, však jsi dneska vítězem.
Ne, ale já myslím, že jsem ukázal všechno, řekl jsem všechno, ta hra je docela jako krátká, takže jak bosáky, tak vlastně speciálky, tak vlastně co který sloupec jako dělá, tak vlastně tam už není moc jako co ukazovat, no. Myslím, že je to vyčerpaný. A mi se hrozně líbilo, vím, že se mi líbilo a že to bylo super teda i na těch konzolích, dokonce i na ZX Spectru. To tak měli, že když mlátíte ty nepřátelé, tak padají pod úroveň té obrazovky. A to bylo takový jako v tom 84. nebo my jsme to samozřejmě nehráli v 84., že to jsme byli ještě malí. Ale bylo to takový jako pseudo 3D, víš, jakože opravdu... Že si tak rozbil držky, až ti vypadávali z monitorů ven, jako mě to přesně to neevokovalo. Přesně, bylo pod tu úroveň, tak to bylo takový, ne že zablikali, ne že si lehli, ale že opravdu to bylo podobně jak Hachu, kdo nezná, tak Hachu je super věc, kde prostě je to teda uchylárna, kde chodíte a skáčete na začátku v prvním levelu po mracích, ale byla to hra, kde si mohl vzít japonská hra, kde si mohl vzít nepřítele a hodit to přímo na obrazovku té arkádové jako mašiny. Jo, že se vám rozplát v podstatě jako dvouobrazovku. Takže to byly takový taky speciálky. Jo, jo, paráda, paráda. No dobrý, tak Honzek si to vlastně sám sobě vlastně hned shrnul. Já jenom pozdravím v chatu, koukám, že tady je Lex s náma. Lexi, zdravíme tě, ahoj, přišel si na poslední chvíli. Ahoj, ahoj. Víceméně na rozloučení, ale jsme rádi, že jsi se přišel podívat. Takhle teďka vypadá Arcade Party, prosím tě. Začíná to tak, že vlastně máme takovouhle obrazovku, máme tady takhle automat, ten i běž za mnou běží, to si ale ty určitě pochopil. Pak tady máme takovýhle screeny, nahoře máme obrazovky, kde jsou vidět videa našich hráčů, máme tady samozřejmě i zvuk, konec konců už konečně bez zpoždění, takže když hráči mluví, tak jim je vidět do obličeje a tady běží gameplay a ty běží už standardně bez zpoždění, protože ty se už streamujou starou formou a určitě to i ty zvládneš, takže jenom když vyřešíš svoje problémy s mikrofonem a s tou kamerou definitivně, tak určitě se k nám budeš moct příště přidat a zahrát s náma nějakou pořádnou starou klasiku, na který ty seš odborník. Tak, tím jsem úplně ale přerušil teďka Michala, který určitě nám chtěl něco říct za sebe a za tuhle výbornou gamesku. Jasně, sice jsem nechtěl nic říct, ale na závěr ano. Ale díky, dal jsem krásný můstek. Ne, tak já tuhle tu hru mám rád, já spíš mám na ní vzpomínky, než že bych ji pak mastil na nějaký skóre, to ne. Dneska jsem ji hrál zase poprvé, by tomu někdo nemusí věřit, ale jsem ji hrál poprvé asi tak, nevím, po 10 letech. Netuším, na Emuxu nevím ani kolik mám, jestli jsem to někdy hrál. Ale tam vůbec právě nejsi, proto si mě zmátnul. Jo, no, tak já vůbec nevím. V každém případě, já to mám hrozně rád, prostě tenhle ten styl, že jdeš buď doleva nebo doprava, já jsem vyrůstal na Renegadu a na Double Dragon, právě na tom Moon Patrolu, takže prostě já tohle to mám hrozně rád a nejvíc si pamatuju vždycky prostě na ty, když furt, že boucháš, tak si pamatuju na ty repetitivní zvuky, které tě jako nejdřív strašně štvou, říkáš si, že to nedokážeš vydržet. Nejsi schopný bejt, protože už se do toho tak ponoříš, tak tě je prostě hezky, jsi v takový tý svý bublidě, v takový tý kouli a říkáš si, to je hezký svět, kde je mi bezpečně, můžu někomu ukopnout držku. V každém případě jsem si to dneska užil, moc děkuju za pozvání, blahopřeju Leovi ke skvělému výkonu, chvilku jsem se díval na jeho gameplay, ve chvíli, kdy už jsem se sám sobě smál, co tam předvádím, tak už to pak nedám dohromady, protože už dělám ty stejné chyby, tak jsem se spíš díval, jak to dělá on. Fakt jako to má krásně najetý a dneska to zvládl výborně, takže mu gratuluju. Děkuju. Dneska to byla zasloužená výhra určitě Honzika Pašty, takže tam jako není co řešit. Rozhodně Honzik, to je krasojízda, je vidět, že to je tvoje hra, že ji máš nadrcenou a máš k tomu co říct a já jsem rád, že to tady zaznělo, že tady na tom vlastně v té nové koncepci toho Arcade Party je to právě tak, že bychom právě chtěli prodávat víc ty jako typy a triky na ty hry, jo? Jak opravdu v nich se dostat dál, jak se v nich něco naučit a pak právě třeba takový Future Boy, který si pustí tady ten stream, tak po něm už jako je schopen sekat docela slušný skóre, prostě tak to je, jo? Takže no. je to tak vymyšlený, aby to byly takový jako trenažery, návody a když si sem přijedete zahrát do arény a už budete vybavený informacema tady z těch streamů, tak jste hnedle frajeři, jako pozor. Já to tady vidím poprvé v životě a podívej, zkusím to zahrát, čtvrtý patro, no podívej se. Já jsem přírodní talent. No, zamachrujete. A mám pocit, že jestli se nepletu, tak Kung Fu Master je pro leváky, pro praváky? Na automatu? Ano, je to tak. Tady za mnou je to vidět. Podobně jako komando, myslím. Takže, tak, ano. Takže je to super, no. Takže si to zahrajete všichni. A...
Super. Protože je zajímavý, že vlastně když hraju na joysticku, tak mám levou rukou joystick a pravou mačkám tlačítka, ale vždycky, když jsem hrál koby na klávesnici, tak jsem měl kurzorový tlačítka, že jo, vpravo a vlevo jsem jako skákal, střílel a tak. Nevím, jestli to máte tak stejně i v chatu. Že to vlastně obráceně, že jo? Já to dělal na emu. Než jsem měl ten panel, tak jsem právě nejdřív hrál klasicky kurzorovky a CTRL Alt Shift. A pak mi vlastně došlo, že si to můžu přehodit. Asi po x letech, tak jsem začal hrát kurzorovky a 0, 3 a 2. Mm-hmm. No. A nebo třeba Street Fighter jsem hrál kurzorovky a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aby to jako simulovalo právě ty čudliky. No jasně, no Mortala jsme hráli jako na numerický klávesnici, jako, ale všechny ty ostatní většinou jako bylo zajímavý, že ty tlačítka jsme měli umrácení. No, se člověk jako na něco zvykne. Já tady třeba, jako kdybych to měl ovládat na automatu, že bych držel pravou rukou joystick, tak to bych se nedostal ani z prvního kola. Mm-hmm. Je to tak, koukám tady, že mi posílal teďka tady Pixel Cave hype, tak ten se zase nezobrazil, prostě Twitch dneska nějak zase stávkuje, aspoň částečně. Určitě děkuju moc za podporu teda, takže je to hezký večer, píše, hned mám hezčí rekonvalescenci. Ano, psal, že je po vydání satelitových kabínů, nebo jsem něco takového zachytil, sociální kontakt s tou správnou sociální skupinou, a to jsme rádi, že se právě k nám Pixel Cave i udělal dneska večer pro to výlet a že tady s náma strávil večer. Koneckonců vidím, že Pixel Cave chodí i na jiné naše streamy, takže je vidět, že našel tu správnou partu a že se tady baví, a to je skvělé. Nejlepší je Street Fighter 2 na Amize na jednotlačítkovém joysticku. Ano, to je naše, ano, to je naše legendární a velmi, velmi oblíbené. Za to se nám směje celý retroherní svět za tuhle hovadinu. No, takže přátelé, já bych v tuto chvíli tedy se přiblížil už k úplnému finále. Já bych chtěl ještě jednou moc poděkovat za dnešní účast našim spolustreamerům, kterými byl Honza Pašta alias Lao. Díky, Honzíku! Díky. A určitě i Michal Petrgal alias Lim. Díky, Michale. Já děkuji i tobě za skvělou moderaci, takže z toho dneska zvládnu výborně. Bylo to skvělý tě poslouchat, hlavně na začátku, když jsi tam říkal nějaký zajímavosti. Ale to ještě budeš vyhodnocovat, ne? Koukám. Budu vyhodnocovat, já to hnedle vypnout. Správně. Vyberu výsledek předpovědi. Tak dneska vyhrál... Dneska vyhrál Lao. A jak se to dělá? Jak se to no ty jsi uprostřed, že jo? Takže v podstatě bys měl ukázat do toho okna. Jo? Takže dneska vyhrál Lao. Snad je to takhle správně. Povedlo se. S Maxem to dneska zase jsem strany. Protože já mám křížem, no to je jedno. Nevadí. No, taky tak jo, tak super, tak Honzik vyhrál a takhle to máme. Takže ještě jednou teda děkuju všem, děkuju, že jste se přišli podívat na naše streamy a jak budete mít čas, přijďte se podívat do Arcade Her, protože všechno, co tady vlastně je, všechny ty hračky arkádové, které tady jsou, tak jsou tady pro vás, pro lidi, kteří si chtějí přijít zahrát, nic neřešit, neřešit kabely, neřešit prodlužovačky, neřešit to, že vám nefunguje disketová mechanika, že nemůžete najít kazeťák, že se něco posralo s tou disketou, kazetou nebo čímkoliv jiným, prostě přijedete k puštěným automatům a hrajete, co chcete. Máte jich tady 168 a na dalších makáme, teďka respektive je tady jedna novinka. Jestli chcete vidět úplně super pecku, tak můžete přijet na něco úplně novýho, co se tady opravilo v tomhle týdnu po asi 5 měsících úplně šílený snahy. Takže bude to tady v testovacím procesu. Já to zatím nebudu 2 týdny vůbec o tom mluvit, protože nevím, jestli vůbec. Bude pec na pizzu, jo. Jestli ta, jestli ta, ne, to ne. Jestli ta mrcha vůbec vydrží, já to všechno konec konců uvidíme. Takže přátelé, mějte se fajn, hrajte starý gamesky. Přijďte se na nás podívat zase ve středu, bude tady Arcade Fighters Challenge a Arcade Parky se zase vrátí někdy ke konci února. Takže ještě jednou všem moc díky, mějte se fajn. Měli by se tady teďka objevit Arcade Parky, ale bohužel prostě nefunguje to. Nefunguje to, Twitchi se to nějak podělalo. Byli tady s náma a už zase nejsou, nevíme, něco je špatně. Tak jo, ještě jednou hezký večer všem, čau, ahoj!